Dámy a pánové, vítám vás na online debatě s názvem Co podpoří Český plán obnovy. Za její konání děkuji zastoupení Evropské komise České republice, Kanceláři Evropského parlamentu ve spolupráci s Konfederací zaměstnavatelských a podnikatelských svazů a také CEBRE, Česká podnikatelská reprezentace při Evropské unii. Jenom krátký úvod, který mnozí z vás znají a určitě znají naši hosté, kteří k tomu jsou nejpovolanější promluvit. Česká republika má získat na obnovu hospodářství po pandemii přibližně 172 miliard korun přepočtu z Evropského záchranného fondu formou grantů. A to ještě se můžeme dále bavit o výhodných půjčkách, které s tím souvisí. Ovšem nezbytnou podmínkou pro čerpání je předložit takzvaný plán obnovy, který nejčastěji se skloňuje jako národní plán obnovy, na kterém se nyní pracuje. Ten by Evropská komise potřebovala k tomu, aby měla přehled o tom, jak členské státy peníze z fondu využijí. A plán obnovy by měl sloužit k nastartování ekonomického růstu a zároveň pomoci české ekonomice s reformami, s investicemi. Co je důležité, digitalizace a zelený růst, to jsou dvě základní věci, které se nejčastěji skloňují a text českého plánu obnovy se nyní ladí na domácí scéně, ale také ve spolupráci s Evropskou komisí. Jen připomínám časový harmonogram, konečnou verzi programu musí Česko zaslat do konce dubna a finance může čerpat až po souhlasu Evropské komise. Tak. To je krátký úvod a teď spousta hostů, kteří jsou ti nejpovolanější k tomu říct své stanovisko a proto zde vítám Danu Kovaříkovou, vedoucí zastoupení Evropské komise v České republice, Pavlínu Žákovou, ekonomickou poradkyni zastoupení Evropské komise. Připojí se paní náměstkyně Silvana Jirotková ze sekce hospodářské politiky a podnikání Ministerstva průmyslu a obchodu. A dále pak Radka Vladyková, ředitelka Svazu měst a obcí, Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, Vladimír Dlouhý, prezident hospodářské komory, Jaroslav Hanák, prezident Svazu průmyslu a dopravy, Anna Kárníková, ředitelka Hnutí Duha, Michal Bláha, ředitel Hlídače státu, Daniel Minich, ředitel think tanku IDEA a Marta Smolíková, ředitelka Otevřené společnosti. Tak vidíte, že hostů je více než dost na dvě hodinky debaty, ale byl bych rád, kdybyste i vy se zapojili u nejrůznějších tabletů nebo počítačů. Můžete psát své dotazy, připomínky, kritiku do komentářů pod videopřenosem, ať už ho sledujete na jakékoliv platformě. Tak času je málo, proto dál nebudu zdržovat a poprosím o úvodní slovo paní Danu Kovaříkovou. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo a děkuji vám, že jste se připojili k této velmi důležité debatě. Už to zde zaznělo, dnešním tématem tohoto virtuálního setkání je Národní plán obnovy, což je nutnou podmínkou pro to, aby Česká republika mohla čerpat pomoc takzvaného nástroje pro oživení a odolnost, což je hlavní nástroj Evropské unie na podporu ekonomického zotavení po koronavirové krizi. Pro Českou republiku znamená tento nástroj příležitost získat, už jste to také zaznělo, zhruba 170 miliard korun na investice, které pomohou nastartovat ekonomický růst. Ale současně je to příležitost, velká příležitost českou ekonomiku modernizovat, zvýšit její růstový potenciál pomocí s onou zelenou a digitální transformací a tím ji celkově jednoznačně ukotvit v 21. století. V současné době probíhají ve všech členských státech Evropské unie debaty o tom, na jaké investice a reformy by se měly národní plány pro oživení a odolnost zaměřit. Tyto strategické debaty vyžadují širokou diskusi se zapojením všech relevantních aktérů, včetně sociálních partnerů, zástupců místních samospráv či neziskových organizací. A právě proto jsme se rozhodli společně se všemi partnery, kteří zde byli zmíněni na začátku, zorganizovat toto dnešní setkání a tímto všem partnerům děkuji za výbornou spolupráci. A my jsme chtěli toto setkání zorganizovat proto, abychom právě všem těmto aktérům dali prostor se k tomuto současnému plánu obnovy vyjádřit. A já mám opravdu velkou radost, že pozvání na diskuzi dnes přijela celá řada významných hostů, včetně zástupců podnikatelských i odborových organizací na nejvyšší úrovni. Domnívám se, a budete se mnou jistě souhlasit, že toto výjimečně prominentní složení dnešního panelu jen potrhuje důležitost tématu a potřebu celonárodní diskuse. Dámy a pánové, jak pan Klimešiš řekl, je nás hodně, kdo budou hovořit, to znamená, já již nebudu zabírat prostor a nechám ho ostatním řečníkům. Proto mi dovolte popřát Českému plánu obnovy vše dobré a nám přeju zajímavou a vydařenou diskusi. A děkuji vám.
Děkuji moc za úvodní slovo a v téhle chvíli je asi jasné, že potřebujeme se podívat na pohled z Evropské komise a pohled z národní roviny, to znamená z především Ministerstva průmyslu a obchodu. O první pohled poprosím Pavlínu Žákovou, která vlastně představí ten evropský kontext. Prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové, i ode mě. Já se vám tady pokusím v následujících zhruba 10 minutách nastínit hlavní charakteristiky, cíle a zásady, nástroje pro oživení a odolnost, což je, jak bylo řečeno, nový program, ze kterého mají být tyto národní plány obnovy financovány. Vzhledem k tomu, že tato problematika je dosti široká, komplikovaná, připravila jsem si několik snímků, které doufám vám pomohou se v této složité materii lépe zorientovat. Takže já nyní se zkusím s vámi sdílet prezentaci. Prosím, když tak o reakci z režie, jestli vidíte prezentaci. Ano, vše je vidět, děkujem. Výborně, děkuji. Tak. Pro kontext, pro vysvětlení kontextu je důležité zmínit, že nástroj pro oživení a odolnost je součástí velkého balíku zhruba 750 miliard eur, kterým byl navýšen dlouhodobý evropský rozpočet. Zatímco víceletý finanční rámec, ten sedmiletý, tedy je stanoven na období 2021 až 2027, prostředky z tohoto 750 miliardového balíku, kterému se říká také Next Generation EU, ty jsou určeny pro období do roku 2023 s možností proplácení do roku 2026. Z toho vyplývá, že v těch příštích několika letech dojde k velkému navýšení financování z evropského rozpočtu a v případě České republiky lze říci, že ty toky peněz, které poplynou z evropského rozpočtu do České republiky, se v těch příštích několika letech oproti, řekněme, období 2019-2020 až zdvojnásobí. Na tomto obrázku je vidět, že nástroj pro oživení a odolnost, tedy to je ten, jak jsem řekla, ta zásuvka v evropském rozpočtu, ze které lze financovat národní plány pro oživení a odolnost, tak tento nástroj je vlastně největší součástí toho velkého balíku Next Generation EU. Vidíte, že z nástroje pro oživení a odolnost je možné financovat jak půjčky, tak granty. Další součástí tohoto balíku Next Generation EU jsou, zde vidíte také React EU, Fond spravedlivé transformace a podobně, nicméně ty nejsou předmětem tohoto dnešního jednání, takže to si necháme na někdy jindy. Důležité je zmínit právní základ pro nástroj pro oživení a odolnost, tím je nařízení, které vstoupilo v platnost 18. února, tedy zhruba před třemi týdny. K základním charakteristikám nástroje pro oživení a odolnost. Jak jsem zmínila, je možné z něho čerpat granty i půjčky. Co se týče grantů, pro každý stát je zde určena maximální alokace. V případě České republiky to činí zhruba 7 miliard euro, což je tedy zhruba nějakých těch 170 až 180 miliard korun. Tato alokace bude ještě upřesněna vlastně v polovině příštího roku, protože část té alokace se určuje na základě skutečného hospodářského vývoje v jednotlivých zemích. Do konce roku 2022 Evropská komise uvolní 70% z této alokace a zbytek v roce 2023. Důležité je také zmínit, že již v roce 2021, tedy letos, bude k dispozici předfinancování ve výši 13% maximálně. Proto pro uvolnění tohoto předfinancování a vůbec tedy pro celkové financování z nástroje je ovšem důležité, aby bylo schváleno takzvané rozhodnutí o vlastních zdrojích, které vlastně umožní získat Evropské komisi prostředky právě na financování tohoto nástroje. Když se podíváme na půjčky, tak i pro půjčky je maximální objem pro každý členský stát omezen, a to podílem na hrubém národním důchodu, tedy maximálně 6,8% hrubého národního důchodu. Pro Českou republiku představuje přibližně 14 miliard euro.
O půjčky si musí členské státy požádat buď již nyní, alebo nejpozději do konce srpna roku 2023. A žádost o ty půjčky musí být odůvodněna vyšší finanční potřebou, pokud tedy jsou potřeba nějaké ještě dodatečné reformy a investice, které nelze z té grantové části zafinancovat. Obecně je nutno ještě zmínit, že pro nástroj pro oživení a odolnost platí, že právní závazky komise ve smyslu finančního nařízení musí být uzavřeny do konce roku 2023. Nejedná se tedy o závazkování v tom smyslu, jak je známe ze strukturálních fondů. Je to tedy právní závazek Evropské komise vůči členským státům. Ty závazky na národní úrovni mohou probíhat i potom. Ovšem, co je důležité, je, že platby musí proběhnout do konce roku 2026. U tohoto programu není povinné žádné národní spolufinancování, to je tedy další odlišnost od strukturálních fondů. Když se podíváme na časový harmonogram, tak v podstatě už od poloviny října mohly členské státy zasílat Evropské komisi návrhy svých národních plánů pro oživení a odolnost. A od tohoto momentu začaly probíhat konzultace mezi Evropskou komisí a členskými státy. Česká republika, jak pravděpodobně víte, předložila Evropské komisi svůj první návrh již právě v polovině října a od té doby proběhly v podstatě už dvě kolečka konzultací ke každé té komponentě. Evropská komise již poskytla vlastně dvě várky svých připomínek. Od 18. února, kdy vstoupilo v platnost nařízení o nástroji pro oživení a odolnost, mohou státy už formálně zasílat své plány Evropské komisi, a to do 30. dubna. V současnosti ještě žádný stát Evropské komisi oficiálně svůj plán nepředložil, ale lze očekávat, že se tak stane v příštích týdnech, možná až do konce března některé členské státy na adresu Evropské komise své plány předloží. Poté, co členský stát předloží Evropské komisi formálně svůj plán pro obnovu a pro oživení a odolnost, tak komise bude mít 2 měsíce na to, aby tento plán zhodnotila a navrhla radě takzvané prováděcí rozhodnutí. Rada potom během 4 týdnů rozhodne o tom, jestli tedy plán toho daného státu bude schválen nebo nikoli. Poté nastává období implementace, kdy Evropská komise bude podepisovat právní smlouvy se členskými státy, a po podpisu této smlouvy do 2 měsíců uvolní těch 13%, zmiňovaných 13% pro předběžné financování. A během implementace členské státy jednou nebo maximálně 2x ročně budou zasílat Evropské komisi své žádosti o platby na základě splnění takzvaných milníků a cílů. K tomu se ještě dostanu o něco později. 2x ročně by také členské státy by měly Evropské komisi zasílat zprávy o implementaci těchto svých plánů obnovy. Zároveň bude probíhat dialog mezi Evropskou komisí a Evropským parlamentem. To je tam také všechno ošetřeno v tom nařízení. Jaké jsou cíle plánu pro oživení odolnost, cíle celého toho nástroje? Důležité je, že u každé země by ty jejich národní plány měly reflektovat specifická doporučení, která členský stát dostal, obdržel od rady, potažmo komise, v rámci takzvaného evropského semestru. To znamená, tato doporučení se zaměřují na hlavní výzvy pro každý členský stát a právě na tyto výzvy tedy by měl reagovat i plán pro oživení a odolnost. Dále by tyto plány, jak už bylo zmíněno, měly se zaměřovat zejména na potřebu zelené a digitální transformace. To je dáno vlastně povinnými minimálními alokacemi, které mají jít na tyto oblasti. Na zelenou transformaci by mělo jít minimálně 37% z celkové alokace každého plánu, na digitální transformaci 20% z této alokace. Pro zajištění vlastně té zelené nebo pro podporu zelené transformace se bude uplatňovat pro plány pro oživení a odolnost i takzvaný
princip Do No Significant Harm, to je ta tajemná zkratka, kterou tam vidíte, DNSH. To znamená, že žádná z aktivit financovaných z plánu pro obnovu by neměla žádným způsobem uškodit životnímu prostředí. Tam se tedy dělá takový screening, kontrola vlastně u každého opatření, aby neškodil životnímu prostředí. Třetím tím hlavním cílem plánu pro oživení a odolnost je hospodářská a sociální soudržnost. To obnáší v každé zemi trochu něco jiného. Je to od zdravotnictví přes trh práce, vzdělávání a tak dále. Velmi důležité je zapojení relevantních aktérů. A to jak do přípravy tohoto plánu, tak i pokud je to možné, jak říká nařízení, tak i do jeho implementace. Zapojení relevantních aktérů by vždy mělo probíhat v souladu s národním právním rámcem. Tyto konzultace by měly zahrnovat jak sociální partnery, tak i zástupce místních a regionálních samospráv, zástupce občanské společnosti a další. Důležité je, že každý členský stát by ve svém plánu obnovy měl shrnout, jak byl zajištěn konzultační proces na národní úrovni a jakým způsobem byly zohledněny příspěvky, které obdržel ten členský stát od všech relevantních aktérů. Tak a poslední slide ode mě, ačkoliv, jak bylo řečeno, nástroj pro oživení a odolnost je obrovskou příležitostí pro všechny členské státy, nejen nastartovat investicemi hospodářské oživení po tom schlazení koronavirovém, ale i zmodernizovat svoji ekonomiku, posunout ji dále na vyšší úroveň a k vyššímu růstovému potenciálu, protože toto je velice nový, je to teda úplně nový nástroj. Obnáší to samozřejmě, nese to sebou celou řadu výzev. Jednou z nich je velmi náročný časový harmonogram, jak na straně Evropské komise, tak na straně členských států je poměrně málo času tento zcela nový program s novým implementačními strukturami nastavit. S tím se tady potýkáme jak na straně Evropské komise, tak na straně členských států. Další výzva je najít rovnováhu mezi investicemi a reformami. My, Evropská komise, toto budeme hodnotit u každého národního plánu, aby obsahoval nejenom tedy investice, ale i potřebné reformy. Dále jedná se zcela nový způsob financování vlastně z rozpočtu EU. Je to velká inovace oproti strukturálním fondům, kde se financuje v podstatě na základě uskutečněných nákladů, tedy kolik se podařilo postavit budov nebo kolik školení proběhlo, tak tady je zcela jiná logika. To financování probíhá na základě naplnění nebo dosažení cílů a milníků, které jsou stanoveny úplně na začátku toho procesu, už vlastně při sepisování toho plánu obnovy se Evropská komise společně s členským státem dohodnou na takové soustavě cílů a milníků, které by měly být v průběhu implementačního období až do roku 2026 naplněny a na základě jejich naplňování tedy budou potom propláceny žádosti o platbu. Dále, jak už jsem zmiňovala, jedná se o zcela nový způsob implementace, který bude vyžadovat robustní systémy pro audit a kontrolu. Evropská komise navrhuje, aby členské státy pokud možno vlastně vycházely ze stávajících funkčních implementačních struktur, například struktur pro investiční a strukturální fondy. Další výzvu je komplementarita s dalšími programy EU. Víte, že kromě tohoto nástroje pro oživení a odolnost bude mít Česká republika k dispozici i samozřejmě operační programy, to znamená standardní strukturální fondy. Dále jsou tu ty nové nástroje, které jsem letmo zmiňovala, jako Fond spravedlivé transformace, vedle toho ještě v podstatě mimorozpočtový fond, modernizační fond, který je zde pro potřeby té energetické transformace. To znamená těch zdrojů financování z Evropské unie
Tady bude celá řada, vedle toho jsou to ještě přímo řízené programy například, a bude potřeba zajistit tedy synergie mezi těmito programy a hlavně se vyhnout takzvanému dvojímu financování. My, pro nás, pro Evropskou komisi je důležité v každém tom plánu vidět vlastně, co je financováno, z kterého evropského zdroje, tak, aby se nestalo, že nějaká aktivita je financovaná vlastně dvakrát z evropského rozpočtu. Tak to je z mojí strany všechno. Děkuji za pozornost a předávám slovo zpátky do režie. Děkuji moc za shrnutí té evropské nohy vlastně toho problému. A v této chvíli zcela logicky musíme navázat českou debatou, národní debatou, a k tomu není nikdo povolanější než paní náměstkyně Silvana Jirotková, která stihla přeběhnout se Senátu mezi nás, a já vás mezi námi vítám a prosím o představení vlastně toho českého přístupu k vlastně destilování toho Národního fondu obnovy. Prosím. Tak dobré odpoledne všem. Já moc děkuji za pozvání. Doufám, že mě dobře slyšíte, že je všechno v pořádku. Já jsem moc ráda tady za tuhle tu debatu. Ano, přebíhám ze Senátu, kde dnes jsem absolvovala 4 senátní výbory, včera 2. Ten zájem o Národní plán obnovy je velký a já jsem to i senátorům, kteří samozřejmě logicky jsou kritiční, protože dostali nějakou verzi, která je asi 3 týdny stará a není definitivní, není konsolidovaná. Takže já jsem říkala, je to hrozně přínosné, protože jednak mám možnost vám vysvětlit, co v tom plánu vlastně ve finále je a bude. A zároveň je to spousta impulzů, které přichází a ještě je trochu času na to případné některé věci v tom národním plánu poupravit. Nevím, jaké publikum dneska, do jaké míry to publikum zná ty detaily toho Národního plánu obnovy. Nemám připravenou úplně prezentaci, spíš bych vám chtěla nastínit obsahově, co to obnáší, a možná i trošku se dotknout, a děkuji předřečnicím, za jejich příspěvky jsem velice ráda, protože mi to otevírá možnosti. Chtěla bych se i dotknout toho, jak je vlastně složitá ta příprava a jak ten čas, který tady padl, je vlastně v tomhletom, řekla bych, kruciální, protože on je to skvělý nástroj, je to nový nástroj a myslím si, že, a musím říct, že jak jsme vlastně začali s kolegy z jednotlivých rezortů a jsou zapojeny všechny rezorty s výjimkou Ministerstva obrany na tom národním plánu pracovat v létě, v srpnu minulého roku, tak to bylo na začátku opravdu zajímavé cvičení pro rezortní kolegy, nejenom pro nás, ale i pro ostatní si troufnu říct, protože opravdu jsme museli začít přemýšlet trošku jinou optikou, než jsme byli zvyklí u strukturálních fondů, u koheze. A myslím, že to je velmi přínosné, že nás nutí tento nástroj pohlížet na to opravdu z pohledu, co bude tím cílem. Konkrétní výstup, jasně specifikovaný, měřitelný, a nejsou to žádné proklamace, jsou to opravdu, je to konkrétní počet daných stromů, konkrétní počet kilometrů elektrifikované železnice nebo počet digitálních služeb, které budou k dispozici občanům v určitém horizontu časovém samozřejmě. Dává nám to tedy nový nástroj, ale i v tom čase, ve kterém s tím pracujeme, tak je to obtížné a i ty diskuze, konzultace, mám za sebou hodiny konzultací, diskuzí s různými představiteli spolků od romské menšiny přes charitu, církev a další, environmentální samozřejmě, tak ty požadavky a potřeby všech tady těch hráčů jsou velmi legitimní, velmi odůvodněné a zcela jistě by si zasloužili, aby jejich místo v tom Národním plánu obnovy bylo. Tam samozřejmě je potřeba brát nejenom tyhle ty priority, ale i ty parametry, které, jak tady padlo, na to klade Evropská komise, a tohle to všechno skloubit dohromady, tak aby těch 171 miliard bylo opravdu správně využito, a je to relativně malá částka, to si pojďme upřímně říct, na to, abychom pokryli vše, co je potřeba, tak, nebo bychom rádi pokryli vše, co je potřeba, tak těch peněz prostě není dost. Takže my jsme ten národní plán přitom, vlastně když jsme začali ty práce, tak jsme rovnou navázali na přípravu hospodářské strategie, která vlastně probíhala od listopadu 2019, respektive v listopadu, pokud v lednu tuším 2019 byly schváleny teze, 2020, pardon, já jsem posunutá časově, a na tom jsme vlastně začali stavět Národní plán obnovy, stavili jsme to na těch původních 6 pilířích, které tam teda zůstaly, a stále s nimi pracujeme, protože z pohledu nejenom těch priorit, které byly právě ještě před covidovou krizí, ale i teď,
vidíme, že to opodstatnění mají. A to je jak ta digitalizace, to se ukázalo velice jasně ve všech sférách lidského konání, že to je nutná věc a není to proto, že by Evropská komise nám říkala, že tam musí být minimálně 20% na digitalizaci. Je to prostě nutnost a je to potřeba pro děti do škol, ale i pro justici, kterou tam máme zmíněnu a snažíme se pomoct i vlastně ministerstvu spravedlnosti, aby se zefektivnili a zrychlili a zdigitalizovali procesy, které vlastně v tom soudnictví jsou a to myslím, že můžeme všichni, to víme, jaký ten stav je a jak dlouho trvají třeba některé procesy. Takže je to těch procent, které nakonec v tuhle chvíli v té ořezané variantě, protože už hovoříme opravdu o 171,4 miliardy a ne o té původní vlastně alokaci, která byla v těch východiscích, které jsme předávali Evropské komisi, což bylo asi 282, tak teď se bavíme o těch 171 miliardách. Z téhle té částky ta digitalizace nakonec bude tvořit asi 27%, takže je to poměrně výrazná část, která samozřejmě půjde do, jak jsem řekla, velké řady různých rezortních a vlastně i soukromých oblastí ve smyslu těch témat, jako je školství, jako je samozřejmě i zdravotnictví, jako je ta justice, jako je sociální aspekty, Česká správa sociálního zabezpečení a její digitalizace a další oblasti, na které si ani teď možná nepovzpomínám, ale pokud byste měli zájem, tak mohu samozřejmě to tady v těch podkladech všechno vyhledat. Samozřejmě je k tomu nutný i internet, proto i internet, vysokorychlostní sítě, mají v tomhletom prvním digitálním pilíři své místo a svou prioritu. Samozřejmě firmy, nejenom veřejná správa, nejenom služby pro občany a podnikatele je nutné z tohoto nějakým způsobem. Zase nemůžeme mluvit o tom, že to pokryjeme, protože opravdu ten plán nedává možnosti pokrýt vždycky celé to téma a zajistit, aby to téma bylo vyřešeno, ale abychom vypomohli tímto zdrojem v tom čase, který máme na jeho čerpání s tím daným tématem a posunuli ho dopředu. Takže i podniky mají tam svou částku, bylo na nás apelováno, že tam je málo, že to je 1 miliarda, teď je tam 5 miliard. Samozřejmě vždycky je to na úkor něčeho jiného, co je potřeba ořezat, abychom mohli tuhletu alokaci navýšit. Věřím, že to bude přínosné, byť to není postačující podle hospodářských partnerů. Tak, druhou velkou částí je fyzická infrastruktura a zelená tranzice. Tam samozřejmě reagujeme na tu nutnou zelenou transformaci české ekonomiky, českého průmyslu, to bude bolestivý proces. Ty limity pro český průmysl jsou nastaveny přísně a náklady, které to bude znamenat pro jednotlivá odvětví, některá samozřejmě více postižená, některá méně, budou velmi zásadní, proto i v rámci Národního plánu obnovy, vlastně s nimi v tomto počítáme, ale není to ten primární zdroj, zase je tady modernizační zdroj, je tady i operační program OPETAK a další, vždycky je potřeba to brát v celém tom kontextu těch zdrojů, které budou k dispozici a bude to skoro bilion korun, které v těch příštích letech takto Česká republika bude moct použít. Udržitelná bezpečná doprava původně měla mnohem vyšší alokaci, než se kterou počítáme nyní. Nyní je tam přibližně 22 miliard alokováno. Je to primárně na železnici, samozřejmě s tím spojenou nějakou bezpečnost, ale jedná se zase o věci, které budou snižovat emise, které budou cílit právě na i dosahování klimatických cílů. S tím je spojená i čistá mobilita, ta je tam samostatně vedle železnice i vlastně vozidla jiného typu a infrastruktura, která z našeho pohledu primárně je vlastně úkolem státu tuto infrastrukturu pro alternativní pohony, řekněme, alternativní využití energetických zdrojů, aby byly k dispozici, takže jak elektřina, tak i trochu vodík, protože to je podle nás, a shodujeme se snad na tom s veřejností odbornou, také jistě věc, která má svou budoucnost a do které bychom měli investovat, připravit se. Renovace budov, energetická účinnost a její zabezpečení tady v tomto plánu primárně s ohledem na státní budovy, nikoli v ty další, které jsou zase předmětem jiných programů, jiných rezortů. Cirkulární ekonomika zde má také své místo, a to nejenom z pohledu odpadů, ale i například vody. Problémem je a bude voda samozřejmě a i v průmyslu, takže my zde máme i položku pro vlastně
recyklaci průmyslové vody ve smyslu uzavření okruhů vody v průmyslových podnicích, které tak nebudou muset čerpat vodu z vodních toků, ale budou schopny si tu vodu čistit v rámci těch procesů a využívat opětovně tu již očištěnou. Takže tam se snažíme i tyhle ty vlastně inovace v té cirkulární ekonomice zapojovat už konkrétními projekty. Další oblast, další pilíří pokrývá vzdělávání a trh práce. Tam už také můžu říct s jistotou, jaká ta alokace bude. Bude to s jistotou relativní záležitost, jistota, ale už k tomu je usnesení vlády, kdy byla dohoda udělána na minulé vládě, že součástí usnesení ke strukturálním fondům, k rozdělení vlastně mezi operační programy, bude i částka 18 miliard, která bude určena právě pro MŠMT na oblast vzdělávání. A tam zase tyto položky pokrývají od základního školství, digitalizace, digitálních dovedností, technických prostředků, aby děti vůbec, a to samozřejmě s důrazem i na ty, kteří jsou znevýhodněni, které to třeba vůbec nemají k dispozici, tak aby mohli v tom digitálním světě a digitálním čase, který teďka máme, a nejenom teď, ale i v budoucnu, aby mohli fungovat přes střední školství a také samozřejmě vysoké školství. Pak je zde v rámci tohoto pilíře trh práce. Tam byla poměrně veliká alokace, asi 33 miliard jako požadavek ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí. Část toho 18 miliard na důchodovou reformu, respektive navýšení důchodů, což i vlastně po diskuzi s Evropskou komisí nevypadá, že dopadne. Tato alokace bude snížena. Přibližně teď hovoříme o 10 miliardách, které tam zůstanou. Prioritně na rekvalifikace, to znamená na aktivní politiku zaměstnanosti a také na důležitou prioritu, kterou je předškolní vzdělávání, které ve formě jeslí, školek pomůže i ženám dostat se lépe na pracovní trh, což také jistě potřebujeme. Malý pilíř instituce regulace původně byl zaměřen, a asi víte také, kritici to kritizovali, byly tam komponenty ministerstva financí, které se vztahovaly na zpětnou uznatelnost daňové ztráty a zrychlené odpisy. Tyto dvě komponenty úplně vypadly i po vlastně diskuzi s Evropskou komisí a zůstal tam teďka poměrně malý balíček, který je z gesce Ministerstva pro místní rozvoj a zabývá se vlastně projektovou přípravou financování, projektové přípravy primárně u územních partnerů, kteří musí samozřejmě, aby realizovali své projekty v území, mít možnost si šáhnout na prostředky a případně i nějaké s tím spojené know-how, aby ty projekty byly schopni připravit tak, aby byly realizovatelné. A poslední dvě složky, neméně důležité a taky již, troufnu si říct, zafixované, se zaměřují na vědu, výzkum a inovace. Tam máme dvě složky, jedna jde za základním výzkumem, tam je teď 5 miliard nastaveno po dohodě i s RVVI a samozřejmě s těmi relevantními hráči, a aplikovaný výzkum bude zahrnovat, pokrývat 7,5 miliardy. A poslední je zdraví a odolnost obyvatel, a to je složka, která samozřejmě zase navazuje na další zdroje REACT-EU, tady například už padlo, a tam je v tuto chvíli alokováno 15 miliard korun. Takže toto je zhruba k tomu obsahu. Co se toho času týče harmonogramu, tak zaznělo tady konec dubna, my určitě máme tu ambici a věříme, že se nám podaří jak na národní úrovni, tak s Evropskou komisí dovyjednat, řekla bych, ten obsah národního plánu obnovy, tak aby byl opravdu předložen do konce dubna, protože toho času nejenom na tu přípravu, ale i na tu samotnou realizaci je poměrně málo. Děkuji moc. Děkuji moc za představení té české pozice. Rovnou, jestli můžu, jenom krátkou doplňující otázku. Milena Vicenová se ptá, kde je aktuální verze národního plánu obnovy. Ten není, ale chci se zeptat, jestli někde může veřejnost se vlastně podívat na ty aspoň základní body, které jsou nyní prioritní. Myslím si, že tady Josef Středula přebírá moje moderátorské křeslo a už posílá do chatu odkaz, ale přeci jenom, jestli vy můžete představit, kde veřejnost se může maximum informací ke stále probíhajícímu procesu a diskuzi dozvědět. Tak já děkuji za tu otázku a děkuji Josefovi, že to takto už reaguje za mě. V tuto chvíli je primární zdroj informací na stránkách Úřadu vlády.
Ona legislativa spojená, to nařízení vlastně ve své finální verzi ze strany Evropské komise bylo vlastně platné, řekla bych, skoro několik dnů, maximálně jednotky týdnů. Takže i z tohoto titulu my jsme pracovali od toho srpna vlastně s indikacemi toho, jak ten národní plán má vypadat. Teď pracujeme na, řekněme, webové stránce, microsite, jak se říká v tom, tou hantýrkou, takže bude k dispozici detailnější verze těch komponent na úřadu, na webové stránce úřadu vlády. Samozřejmě najdou všichni ten základ, který tady dneska uslyší. A tento týden vlastně bude dopracována, abychom si řekli ještě, v jakém jsme stavu, bude dopracována verze Národního plánu obnovy ze strany všech vlastníků, to znamená těch jednotlivých rezortů. Měla by být konsolidována v příštím týdnu, už budeme pracovat s tím materiálem v té, řekněme, ne finální, ale takové té velmi rozpracované podobě. Děkuji moc za doplnění. A to máme představení evropské nohy, české nohy a nyní všichni zúčastnění aktéři se dostanou ke slovu. Já je prosím o prakticky nemožné a to, aby zhruba v 5 minutách, protože nás hodně, vlastně ukázali svůj pohled na věc a zdůraznili, co z jejich pohledu je to nejpodstatnější a co chtějí zmínit. Jako první poprosím o slovo paní Radku Vladykou, která zastupuje Svaz měst a obcí. Prosím. Dobrý den, všechny srdečně zdravím, vítám a jsem velmi ráda, že se můžeme zúčastnit této diskuze. Naší účast si vysvětluji tak, že územně samosprávné celky jsou druhým největším investorem z veřejných zdrojů v rámci státu. Jsme po státu v podstatě hned v závěsu, kdy jsme v roce 2019 investovali 127 miliard z veřejných zdrojů. Tudíž naše vystoupení zde i to, že jsme zapojeni do přípravy Národního plánu obnovy je naprosto jednoznačné. Územně samosprávné celky města a obce, které v tuto chvíli zastupují, od něj mají obrovské očekávání. Vnímáme ho jako něco jako znadnešeně Marshallův plán, jako peníze navíc, které nám mají v této tíživé době co nejrychleji pomoci k zpětnému nastartování naší ekonomiky a k co nejrychlejší realizaci našich projektů, které máme připravené a k tomu, abychom se takzvaně, jak už bylo několikrát, co nejrychleji dokázali proinvestovat z krize. Pravdou je, že pokud my investujeme veřejné prostředky, tak ten multiplikační efekt je v rámci celého území velmi viditelný a má velmi pozitivní dopad i v oblasti lokální ekonomiky, která je velmi důležitým faktorem v podstatě pro rozvoj každého území, každé země. My doufáme, že Národní plán obnovy se v konečném důsledku bude částečně analogicky připodobňovat Marshallovu plánu a že ve svém že teda doufám, že nenaplníme historii podruhé, to bychom opravdu velmi neradi, ale doufáme, že tedy splní ten svůj účel a plán, který my očekáváme. Vyjednáváme poměrně dlouhou dobu, jsme zapojeni do té diskuze. Bohužel v tuto chvíli, tak jak byl i dotaz v chatu, my nemáme aktuální znění. My neustále připomínkujeme něco, k čemu jsme se vyjadřovali a pak máme pouze kuse informace. Pouze se vždy dozvíme, že něco bylo zkráceno, něco vypadlo, ale nemáme naprosto relevantní materiál, ke kterému bychom se mohli v tuto chvíli vyjádřit, což považujeme za velkou škodu, protože z naší činnosti víme, jak velmi rychle lze investovat peníze, připravenost projektů, tam v území je obrovsky, je velká, připravenost je velká, máme od toho velké očekávání. Od počátku se snažíme získat informace, jaké budou komponenty, jak budou kráceny, jaká tam budou alokace. Teď jsem se dozvěděla pár nových informací, ale co je pro nás velmi důležité, jaké budou milníky a jaké budou indikátory. Neboť k těm se musíme také upínat, neboli podle toho, jak zde bylo řečeno, jak pak následně auditoři a velmi přísné oko Evropské komise na nás bude pohlížet s tím, jak plníme milníky i indikátory, abychom se dokázali připravit k tomu, k čemu pak se stát zaváže, že opravdu splní, abychom ty peníze nepromrhali tam,
kde by to v konečném důsledku nepřineslo ten efekt a z Evropské unie k nám ty peníze nedorazily. Jsme připraveni ještě dříve, než půjde materiál do standardního mezirezortního připomínkového řízení, na něm stále ještě intenzivně pracovat. Co je pro nás jedna z takových otázek, je, že plán materiál Národního plánu obnovy bude muset projít hodnocením SEA, což může způsobit určitou časovou prodlevu a pro nás je každý měsíc, kdy budeme mít větší jistotu budoucích indikátorů, budoucího naplnění toho plánu a kdy budeme mít více času k tomu, abychom připravili a pak velmi rychle začali realizovat naše projekty, tak každý měsíc je opravdu velmi cenný. Další lehkou neznámou je možnost rychlého profinancování a financování, respektive dalšího kofinancování. A ty zkracující se komponenty, respektive alokované prostředky do těch komponent, které se krátí, doufáme a věříme, že nebudou právě na úkor municipalit, protože jak už i minulé období ukázalo, města a obce jsou velmi dobrými hospodáři, dokážou velmi efektivně nakládat se svými svěřenými prostředky a dokážou je i velmi efektivně, rychle a účelně investovat. Tudíž doufáme, že nedojde k tomu, že by naše komponenty, na kterých jsme dlouhodobě pracovali, byly škrtnuty z Národního plánu obnovy. Pak bychom samozřejmě z toho byli velmi zklamaní a nemohli bychom pomoci státu se proinvestovat z krize a využít efektivně tyto nám přidělené, myslím, státu přidělené finanční prostředky. Já v tuto chvíli nebudu více zdržovat a děkuji za možnost se zde zúčastnit. Děkuji i moc, že jste přímo zmínila ty věci, které nejvíce pálí města a obce. Já navrhuji, aby jsme dojeli toto kolečko a pak poprosím paní náměstkyni, aby jako nějakou shrnující reakcí odpověděla na některé ty věci, protože vidím, že už si tam něco znamená. Tak a nyní bych poprosil o zhodnocení zástupce zaměstnanců a zaměstnavatelů. Tuto malou tripartitu bych rád odstartoval s panem předsedou Josefem Středulou. Prosím, je to vaše. Takže přeju ještě jednou všem dobrý den, děkuju za diskuzi a hlavně za to, že jsme zapojeni už nějaký týden, ale bohužel naše připomínky přetrvávají. A prosím, není to teď kritika k paní náměstkyni Rodkové, protože to všechno má nějaký základ. Podle našeho soudu jsme si vůbec neujasnili, co chceme. Jestliže máme před sebou 1 bilion korun čerpání a nevíme, kam směřujeme, tak to bude co? Výsledek budou utrácené peníze, které nebudou dávat smysl, nebudeme vědět, kam směřujeme. A ne, že bychom směřovali příští rok, to už vůbec tady nikdo neví, ale na to, abychom věděli, co bude za 5 nebo za 10 let. Já to shrnu do takového opravdu velmi hrubého hodnocení. Jestliže například v Německu uvažují, že by pořídili kvantové počítače a my uvažujeme o tom, že postavíme kostku betonu do nějakého tvaru, třeba budovy nebo něčeho podobného, tak to je hodně velký rozdíl v pochopení, co chceme a kam směřujeme. A u toho 1 bilionu korun neexistuje žádná společná diskuze o tom, kam směřujeme. My to nevíme. My opravdu netušíme, co se bude dít. Tady se řeší pouze to, jak dopadnou volby v letošním roce, místo toho, abychom řešili zásadní otázku, co uděláme. Ano, jedno ministerstvo usoudilo, že bude mít plán, ale ten plán je úplně špatný a v té první verzi prostě promítnut byl. A to je to, že celých 50 miliard korun se dá na špatné rozhodnutí státu o daňové politice. A to se drželo prakticky až do druhé poloviny února, celá ta situace. My jako sociální partneři nejsme seznámeni s poznámkami komise na tuto adresu. Ne, nejsme. My se to dozvídáme různou cestou, spíš polooficiální, než by to měla být část oficiální. A výsledkem toho je, že vlastně my nemáme matici. My nevíme v této chvíli, kam se směřují evropské prostředky přes operační programy. My nevíme, jestli se to nekříží s prostředky, které jdou například na Just Transition Fund a podobné projekty. No a už vůbec nevíme, co je střednědobý plán z českého státního rozpočtu, protože ten místo toho, aby peníze alokoval, tak je, pardon za výraz, ale vylil komínem, ale doslova do písmene. A to v takové rychlosti, že se jedná o 250 milionů korun ročně. A ještě se budeme zadlužovat, protože to, co z toho státního rozpočtu jsme vylili a z veřejných rozpočtů, tak to si budeme muset půjčit, protože nám to bude chybět. A to zase budeme muset někde zaplatit. Takže my tady máme
daleko závažnější problém, než poskládat, neboli z těch programů, projektů, požadavků, poskládat něco, nějakou kompozici. Ale já říkám, že my vlastně tvoříme Eintopf a my vůbec netušíme, jaký výsledek se dostaví. Jestli to bude vůbec vonět, jestli to bude, když už to bude vonět, zda to bude chutnat, a když to bude chutnat, jaký bude výsledek po té, co to pozřeme. A to si myslím, že je ten největší problém celého toho komplexu. A to není o lidech, kteří dělají kus dobré práce, včetně paní náměstkyně Jirotkové, včetně kolegů, kteří na tom pracují. To je problém, že tam chybí ten základní motiv, to znamená motiv, který by měla dát vláda a která by měla dát tu základní kompozici. A tam to chybí. Takže požadavek nás i zaměstnavatelů je, vytvořme první, nejdříve tu matici, kam směřujeme, co chceme, co je ten finální stav, jak ho budeme měřit a jak ho budeme vážit, abychom věděli, kde jsme udělali chybu, anebo naopak, kde bychom měli přitlačit, aby to tak bylo. My jsme spolu se zaměstnavateli se dohodli a nabídli jsme, a Ministerstvo průmyslu a obchodu to využilo, že bychom chtěli být součástí toho řídícího mechanismu. Ona to řekla Pavlína Žáková na počátku, že otázka těch řídících struktur, jak se to bude, tak my jsme si rovnou řekli, že chceme být v tom hlavním boardu. Právě proto, aby jsme zase nemuseli udělat dva kroky zpátky proto, že přijde nová politická generace a nová politická generace bude něco jiného dělat, než jsou třeba i logické věci. Aby to nebyla jenom třeba změna pro změnu. Já nevím, jaká bude politická nová garnitura, ale obáváme se toho, protože zkušenost nám už říká, že spoustu dobrých věcí tímto způsobem potom skončilo. Jenomže ono je tady daleko dalších věcí, které my vlastně nereflektujeme. Tady jsou megatrendy, které nejsou vůbec tady zohledněny. Takže na jedné straně státy hovoří o 6G, státy hovoří, já už jsem řekl, o kvantových počítačových sítích nebo neuronových počítačových sítích, které budou pro AI a další oblasti budoucích ekonomik důležité, protože my nesmíme myslet jenom na to, že nám teď něco momentálně chybí. Jenomže to je právě ten problém, že my ty megatrendy sice jsme je pojmenovali v dokumentu, ale už v tom následném nejsou. My jsme na jedné straně nezvládli vyčerpat 14 miliard korun na digitalizaci, no ale na straně druhé, tady teď dáváme další možnosti a já chápu argumentaci paní náměstkyně třeba v otázce elektronizace justice, ale to nemá platit Evropská unie, Evropský daňový poplatník. To má zaplatit český stát ze svého rozpočtu, tak stejně jako velmi důležitou digitalizaci Národního archivu, například. A takovýchto věcí, samozřejmě budou na to různé názory, my jsme ty názory taky podobným způsobem formulovali, ale je to problém. Další obrovský problém je absorpční kapacita, kdy většina těch, kteří budou žádat, se nacházejí ve veřejném prostoru, tak stejně jako paní ředitelka Vladyková, to znamená města, obce, ale jestliže jim budou chybět finanční prostředky díky daňové změně, tak to samozřejmě znamená, že se nám změní absorpční kapacita. Ale ona dodnes není nikde, přestože jsme to společně požadovali, věřím tomu, že to vznikne, protože absorpční kapacita není jenom o tom, jestli žadatel zvládne, ale taky jestli stát bude schopen celou tu anabázi s tím spojenou vůbec zvládnout, protože my bude končit jedno rozpočtové období, začíná druhé rozpočtové období, do toho je české předsednictví a do toho ještě tady tyto rychlofondy. V dobrém slova smyslu, teď myslím rychlofondy kvůli té rychlosti toho timingu, který tady na tom je. Takže my jsme v obrovském problému, podle mého soudu, protože my vlastně možná tady děláme ideje, jak by to šlo, ale aby to nedopadlo jako ten wish list těch investic typu zimní stadion, o kterém nevěděli ani sami obce nakonec. A to jsou věci, které jsou důležité. Pane předsedo, já se omlouvám, že vás přerušuji, ale ten základ, myslím, že chybí to jasné politické zadání, tak ten jste formuloval jasně. Nyní poprosím o doplnění, vyjádření a pozici hospodářskou komoru, kterou reprezentuje pan prezident Vladimír Dlouhý. Prosím. Tak já se nejdřív učiním hlasitým a posléze i viditelným, takže dobrý den. Já děkuji také za pozvání a tímto prosím moderátora, aby mě po 5 minutách normálně brutálně přerušil. Já teď trošku po vystoupení Josefa Středuly jsem na rozpadcích, jak to pojmout. Já sice souhlasím s celou řadou jeho kritických připomínek, možná ne se všemi, ale jak si takové to základní motto jeho kritických připomínek, že jsme k tomu nepřistoupili z nějaké dlouhodobější perspektivy, nezasadili to do širšího rámce, jak evropského, tak
tak domácího financování, ani že jsme to nezasadili do širšího rámce, byť ten materiál, ten poslední o těch megatrendech a dalších věcech hovoří, že jsme to nezasadili do širšího rámce technologického vývoje, viz jeho připomínka, že Němci z toho chtějí financovat rozvoj kvantových počítačů, zatímco my jaksi lejeme beton do země, když to trochu přeženu. To sice jsou relevantní připomínky, na druhé straně my, máme-li to čerpat, tak stojíme dneska, kolikátého 10. března, já nevím, 7 týdnů před 30. dubnem a musíme něco odevzdat. Čili z tohoto hlediska já přeci jenom budu diskutovat jednak ty připomínky obecně, či Josef už řekl, a jednak já teda budu diskutovat přeci jenom tu strukturu, která nám byla předložena. A tady já musím říct, že po té, co jsem viděl tu první říjnovou z loňského roku verzi, tak přece jenom nějaký pokrok byl udělán. Myslím si, že to jednak se lépe trefuje do zadání, které vyplýval z toho textu nařízení o RFF a že přece jenom trošku líp odpovídá těm flagship guidelines. Já musím říct třeba k tomu, k té typologii těch projektů, kde my jsme už počátkem září, si pamatuju jednu diskuzi, kde jsme mimořádně kriticky varovali ministerstvo financí, aby nezahrnovalo urychlené odpisy i loss carryback. A stálo nás to jednak peníze, protože to zabíralo těch 50 miliard a jednak nás to stálo spoustu času. Ale musím říct, že do určité míry typologická podoba projektu je výrazně zlepšena oproti tomu podzimu loňského roku. Já si myslím, že také nebudeme čerpat ani tyto prostředky na další mimořádný příspěch důchodcům, když to trochu zdůrazním. Souhlasím s tím, co už bylo řečeno, že důchodová reforma by měla být připravována i financována z úplně jiný zdroj. Druhá věc je, musí se nalézt vyvážený poměr mezi reformami a investicemi. Nejsem si tím jist, zda to bylo dosaženo. Ta původní varianta byla pouze investiční, teď je teda reformní, je tady snad vyváženější poměr finančních alokací mezi jednotlivými pilíři. Pilíř 4, který je zaměřený na podporu podnikání a zlepšení fungování institucí, doznal určité pozitivní změny, ale musím konstatovat z pohledu opravdu takové té základní členské základny hospodářské komory, že běžný podnikatel, notabene v této době postižený dopady koronavirové krize, který nebude patřit do sektoru ICT, energetiky, biotechnologií či nanotechnologií, v podstatě nebude mít šanci si na prostředky z NPO sáhnout. Já rozumím, že jsou tady nějaký ty flagship areas. Já rozumím tomu, že to musí být určitě, jak jsme už slyšeli v úvodní prezentaci, do určitého procenta zelené a do určité procenta digitální. Nicméně mám velký otazník nad tím, jak i tato zlepšená verze povede k tomu, že jsou to také prostředky na podporu podnikatelů. Já bych dále chtěl říct, že pro nás je samozřejmě strašně důležité jednotlivé konkrétní připomínky. Možná, že některé věci se už řešily, já taky všechno nejsem schopen posoudit, třeba v oblasti energetiky. Bude plyn způsobilý v rámci konverze kombinované výroby energie a tepla? Ptám se, to otevírá strašně složitou. Pane prezidente, já se omlouvám. Jenom už je to těch 5 minut? Jenom jestli můžete možná z těch konkrétních připomínek jenom třeba zmínit dvě nejdůležitější pro vás. Ano, takže to je tato a druhá je, mám jich teda celou řadu, můžu potom poskytnout písemně. Chtěl bych také říct, že pro nás je hrozně důležité dostat tam nějakým způsobem celoživotní vzdělávání. My jsme tady uplatňovali tuto připomínku, považujeme ji z pohledu hospodářské komory za super důležité a úplně poslední
poznámku. Zase se ptám, je-li to možné, kolegové ekonomové Zámečník a Zahradník připravili i jaksi takzvané náhradní nástroje, které by umožnily aktivovat potenciál do budoucna reformované ČMZRB, jako aktivovat dodatečné třeba meziměnové a další financování, které by v podstatě otevřelo leverageování těch financí, které přijdou z NPO, jaksi daleko větším a širším způsobem, a mohlo by to si sáhnout na daleko více projektů. Já jsem tuto otázku otevřel, která je jaksi sama o sobě k diskuzi složitější, otevřel jednou na nervu, pan premiér se k tomu netvářil příliš příznivě, nicméně myslím si, že to je cesta, jak tyto peníze ještě více rozšířit tak, aby umožnili participaci stále většího a většího množství projektů. Takže je to nějak, je tam nějaký pokrok, stále k tomu máme celou řadu připomínek. Chtěli bychom, aby se to rozšířili financovací možnosti, a připojím se samozřejmě k tomu, že i Hospodářská komora má zájem spolu s odbory a Svazem průmyslu a dalšími se spoluúčastnit těch dalších diskuzí. Děkuji ještě jednou za možnost promluvit. Děkuji, pane prezidente, a nyní bych poprosil o vyjádření dalšího prezidenta, prezidenta Svazu průmyslu a dopravy, pana Hanáka. Prosím. Dámy a pánové, příjemné dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Takže já nejdřív, Silvano, promiň, budu někdy kriticky, a není to prosím tě pěkně na tebe, je to spíš na předsedu vlády, na vládu a na další potentáty, takže se ti dopředu omlouvám a mávám ti. Já bych byl, abyste se soustředili, jak se to jmenuje? Národní plán obnovy. Jak můžu dosáhnout obnovu? No přece obnovu můžu dosáhnout tak, že budu restartovat, budu modernizovat, budu zajišťovat ekonomickou odolnost. A kdo tohle zajistí nejlépe? No přece biznis, firmy a jejich zaměstnanci. To je ta nejsprávnější cesta. Takže já upozorňuji, že pořád trvám na svém stanovisku za Svaz průmyslu a dopravy. Podíl biznisu je nedostatečný a neodpovídá i těm ostatním evropským zemím kolem nás, kde biznis je výrazněji zastoupen. Co se týká těch oblastí a s tím ty pilíře, všechno, co Silvana s týmem zpracovala, to není špatně myšlenkově, ale já k těm 6 pilířům mám postupně tyhle věci. Digitalizace od začátku špatně, teď jste tam něco přidali, pořád špatně, protože samozřejmě, co je ta modernizace? No to je přece digitalizace výrobních procesů. Tam se posune přidaná hodnota, tam bude to budoucí příjmy toho státního rozpočtu a ta sociální a zdravotní pojištění. Digitalizace, říkal to Josef Středula. Já už bych se skoro nedíval na 5G, který tady není a který 14 miliard prodrbali dva socialističtí ministři, ale už bych koukal někde taky kolem sítí 6G, protože ta centra biznisová, ta to budou potřebovat, nebo prohrajeme souboj s tou Evropou v konkurenci. Takže tam jsem nespokojen. Zelená tranzice, velká výzva, Green Deal, tady kritika, pozdravuju do Bruselu, velmi špatně, nezodpovědně, politici to odmávali, Evropská komise nespracovala žádnou dopadovou studii. Já děkuji Silváně a jejich lidem, že začali pracovat na dopadové studii pro Českou republiku, abyste měli přehled, co to bude znamenat pro jednotlivá odvětví, obory a pro občany. Bude to stát nepředstavitelné peníze. Zvládli jsme všecko, jako teďka testování zaměstnanců, tak zvládneme i tyhle věci. Ale budou to stát strašné peníze, protože jsme největší průmyslová země, máme obrovský podíl uhlí a řadu a velu dalších věcí. Cirkulární ekonomika, jsem rád, že se tam konečně něco objevilo. To je totiž v souvislosti s tím odpadovým hospodářstvím naprosto klíčová věc o budoucnosti, o čistotě pořádku. A ta příroda nám to spočítá možná dalším virem. Čistá mobilita, souhlasím. Čistá mobilita je obrovská budoucnost. Prosil bych Silvána, aby opatrně s tou železniční dopravou. Já jsem i prezident Svazu dopravy, ale musím popravdě říct, že ta železnice tak úplně čistá není a vysokorychlostní tratě, to už budu 10 let ležet ve své hrobce, než se některá pohne. Takže opatrně s tím, ano, tam je potřeba zajistit ETCS, čili čisté motory pro celou tu síť železniční osobní dopravy. E-mobilita je budoucnost pro městskou dopravu, sám se na tom budu podílet, už na tom pracuji, takže věřím, že to i v tom programu čisté mobility zvládneme. 2 stěžejní věci, které tam jsou,
a moje výzvy vzdělání. Samozřejmě ve vzdělání se teď nedaří, ministra máme nebo nemáme, já nevím, politicky nevím, kam patří, ale my znova připomínáme celoživotní vzdělání, reskilling a upskilling a znovu jasně orientace i na technické vzdělání a všeobecné dovednosti. Jedna pochvala Silvánu, aspoň aby nevypadalo, že jenom kritizuju. Děkuji za vědu, výzkum, inovace, kde je 7,5 miliard na projekty. Závěrečná slova. Trváme na tom, že chceme být v řídícím výboru Národního plánu obnovy. Politická reprezentace za chvíli vypadne. Přežil jsem už 30 let všechny prezidenty, premiéry a desítky ministrů. Řadu z nich si ani jména už nepamatuju. A někdo je potřeba, kdo bude vědět tu historii, tu mapu toho projektu, aby u toho byl. Závěrečná výzva. Státe, probuď se. Je to Národní plán obnovy a biznis a odbory. Jdeme, aby to bylo racionální do budoucna. Děkuju. Děkuji moc, pane prezidente, že jste dodržel čas a také, že jste to měl tak pěkně seřazené v jednotlivých bodech. Já jsem to měl natrénováno. Tak to je ideální. Děkuji moc a tímto uzavírám tu virtuální tripartitu a nyní se podívejme na další zúčastněné aktéry, o kterých vlastně tady mluvíme, jak jsou důležití už vlastně od toho úvodu paní Kovaříkové a paní Žákové. Prosím o pozici Annu Karníkovou, ředitelku Hnutí Duha. Nenáhodou uděluji první slovo, protože skutečně ta zelená transformace, tak to je jako tím flagshipem, tím základním v celém tom evropském usilování. Prosím. Díky, dobrý den vám všem a díky za pozvání. Já bych měla několik poznámek obecně k procesu a pak už k té zmíněné zelené komponentě. Jednak bych chtěla tady navázat na to, co říkala paní Vladyková a musím také říct, že opravdu pro organizace mimo tripartitu byly ty aktuální verze Národního plánu obnovy pod pultovým zbožím, ty zmíněné informace, co jsou dostupné na stránkách úřadu vlády, jsou pro nás naprosto nedostatečné k tomu, abychom mohli komentovat to, jak se ten dokument vyvíjí a věřím, že udělat z takhle důležitého dokumentu podpultové zboží pro celou řadu organizací není důstojné ani pro ministerstvo, ani pro nás jako pro partnery. Takže tam bych viděla nějaký prostor pro zlepšení a zaznělo tady už také, že ten proces nemusí být nutně transparentní a hlavně konzistentní z nějakého dlouhodobého hlediska. Musím říct, že RRF je v tuhle chvíli jediný fond, který nemá stálou platformu pro přípravu, na které by byli stálí partneři. Ten Národní plán obnovy se v tuhle chvíli připravuje buď na nějakých ad hoc kulatých stolech, kde není jasný klíč pro zvaní těch partnerů, nebo na bilaterálních schůzkách a to myslím si, že to zapojení různých aktérů výrazně omezuje. Další věc, kterou bych chtěla zmínit obecně k tomu plánu, že velmi těžko se nám posuzoval právě bez znalosti ostatních zdrojů, protože samozřejmě tohle je jenom, myslím, že to zmiňoval Josef Středula, jenom jeden malý výsek celkového financování a pokud nevíme, jak si ty dílčí priority chceme financovat z jiných evropských a národních zdrojů, tak máme velmi neucelený pohled na tu věc. Vím, že Ministerstvo průmyslu a obchodu dlouhodobě mluvilo o tom, že připravuje nějaký metrix, který by měl ukázat, pokud třeba elektromobilita je velmi málo pokrytá z hlediska těch celkových potřeb investičních v tomhle plánu, tak jestli z jakých zdrojů dojde k dopokrytí této priority. Takže tam bych, to by byla i otázka za mě, jestli se dostaneme k nějakému metrixu veřejnému, transparentně dostupnému, na který bychom se mohli podívat z hlediska celkových potřeb. A teď už k té komponentě samotné. Já chápu samozřejmě to základní omezení architektury toho dokumentu, které je právě dané tím, že ty peníze musí být rychle vyčerpány a že bylo poměrně málo času na jeho přípravu. A do jisté míry je pochopitelné, že to tím pádem jde na projekty, které už jsou nějak předpřipravené nebo do programů, kde víme, že je nějaká dlouhodobá poptávka. Nicméně mně přijde, že tam velmi chybí projekty, které by zajistily to, že dojde skutečně ke kvalitativnímu posunu české ekonomiky a společnosti. Víckrát tady zaznělo, že se máme skrz tenhle plán také posunout do 21. století, že má to posunout naši ekonomiku na vyšší růstový potenciál a mám pocit, že v tuhle chvíli ten plán to nesplňuje.
není tam jasná nějaká celková ambice a vize, to už tady zaznělo vícekrát. A třeba, abych uvedla konkrétní příklady, tak v té komponentě 2 je pak otázka, jestli bychom neměli samozřejmě kromě těch běžných mírných pokroků v oblastech, jako třeba je energetická účinnost nebo další věci, udělat také třeba pilotní projekty mnohem ambicioznější, které se už můžou třeba týkat zeleného vodíku, ale to nejenom v elektromobilitě, ale obecně v energetice, nebo třeba systému Power to X, které by měly umožnit vlastně ukládat elektřinu, anebo třeba investice do výroby baterií, protože probíhá tady obrovská transformace energetiky a závod technologický o to, jak budou vypadat úložiště, která budou do velké míry určovat to, jak budoucí energetika bude vypadat, a přijde mi, že tenhle plán vlastně se dívá opravdu velmi krátce do velmi krátkého horizontu a zcela nám chybí nějaká větší představa o tom, jak se máme kvalitativně posunout. A poslední věc, co bych chtěla zmínit, je, že my v tom plánu postrádáme synergii mezi sociálními a environmentálními komponentami. Pokud se bavíme o obnově, tak v tuhle chvíli je jasné, že ta obnova musí samozřejmě zajistit nějakou základní stabilitu, ale že sociální rozvoj, ale že je potřeba právě environmentální a sociální potřeby té obnovy propojovat. My jsme například ukazovali, že jsou řešení, že jsou investice, které velmi tohle dobře propojují. Například jsme vypočítali, že pokud bychom instalovali na střechy solární systémy, tak to je přesně ta investice, která nejenže významně snižuje cenu elektřiny nebo výdaje na elektřinu pro domácnosti, ale také vytváří velké množství lokalizovaných pracovních míst i pro lidi s nižší kvalifikací. Takže právě tady ta úvaha nad tím, jak využít synergie mezi sociálními a environmentálními investicemi, nám v tom velmi chyběla. Já se omlouvám možná pro to úvodní slovo, jestli vás mohu přerušit. Děkuji za ty konkrétní věci, které jste nahodila. A nyní poprosím Michala Bláhu, ředitele Hlídače státu, aby vlastně on řekl ten svůj přístup, jak se dívá na vznik a průběh debaty o Národním plánu obnovy. Prosím. Dobrý den, díky za prostor. Já jsem rád, chtěl bych citovat pana Klimeše, který nás představil v této debatě jako debatu zúčastněných aktérů. Já bych si dovolil tady zastoupit nezúčastněné aktéry. Budu mluvit zejména k vám, paní náměstkyně. Budu mluvit k vám kriticky, jak k úřadu, který zastupujete, tak k vám osobně. Sama jste zmínila, že k vám dneska senátoři byli kritičtí na výborech, protože nemají dostatek čerstvých informací o Národním plánu obnovy. Pan Hanák zmínil, že se jedná o Národní plán obnovy. Já vůbec nerozumím tomu, proč Národní plán obnovy v jakékoliv fázi je neveřejným dokumentem, ke kterému veřejnost nemá přístup. Vy jste sama zmínila v reakci na jeden chat tady, že Národní plán obnovy je zveřejněn na stránkách úřadu vlády. Není tomu pravda. Ten odkaz, který dal k dispozici pan Středula, tak je odkaz na žádost o informace od běžného občana, který musel použít právní nástroje, aby Národní plán obnovy získal. Já sám se od vašeho úřadu snažím Národní plán obnovy v jakékoliv verzi získat 3 týdny a jedinou odpověď, kterou jsem dostal, je tisková zpráva z února tohoto roku. Přiznám se, že to je velmi, podle mě velmi špatné. Dělal jsem si tady čárky. 6 diskutujících, kteří byli přede mnou, tak ze 6 diskutujících 4 diskutující zmínili to, že nemají dostatek informací nebo nemají žádné informace, anebo výměna informací je nedostatečná. Nerozumím tomu, proč odmítáte širokou participaci a diskuzi nad Národním plánem obnovy. A chtěl bych se vás zeptat, a pevně doufám a omlouvám se opět Davidovi Hnutlin-Mešovi, že mu trošku šfušu do řemesla. Chtěl bych se vás zeptat, proč odmítáte širokou participaci a zveřejnění Národního plánu obnovy? Proč není zveřejněn ani hrubý plán? A proč dokonce i partneři, se kterými dneska vy komunikujete Národní plán obnovy, nemají k dispozici seznam projektů, které jsou kalkulovány do jednotlivých kapitol v jednotlivých sumách? Děkuji za odpověď a děkuji za prostor. Tak děkuji. Další, kdo přebírá moji moderátorskou roli, ale skutečně ten dotaz je důležitý, ta absence informací asi je zjevná. Na druhou stranu aspoň něco trošku pozitivního chci říct, že právě takováto debata určitě aspoň trošku redukuje tu nejistotu a aspoň se takto virtuálně potkáte mezi sebou i s veřejností. Nyní poprosím o názor na Národní plán obnovy Daniela Minicha, ředitele akademického think tanku IDEA. Dane, vítej a prosím o tvůj názor.
Dobrý den, zdravím ještě jednou. Já to umím trošku jednodušší, protože se budu odkazovat na to, kdo už řekl a řeknu, s tím taky souhlasím. Takže určitě to, co řekl Michal Blaha, to je zcela zásadní. Tak to nevypadá systém veřejné konzultace. Toto není zatím národní plán, to je zatím plán nějaké uzavřené skupiny soukromníků, kteří prostě jsou se obrněli hradbou. Doufám, že ve finále to bude národní plán obnovy. Já připomenu dvě věci, které zazněly už na začátku. Josef Středula připomínal, on to neřekl přímo, ale zrušení superhrubé mzdy, připravilo státní rozpočet o přibližně, odhadujeme samozřejmě 90 miliard ročně, takže když to vydrží dva roky, to vydrží určitě, protože to se nedá změnit, tak to je přesně těch 170 miliard, které nám tady jako nabízí Evropská unie, to znamená, bude obrovský tlak a už teď je obrovský tlak na to, aby tyhle ty peníze zalepily v podstatě díru ve státním rozpočtu na výdaje, na běžné výdaje, nebo na výdaje, které by si český stát měl být schopen průběžně platit sám. A druhá věc je radostnější, že teda ten systém milníků a proplácení vlastně nám dává možnost se k něčemu aspoň střednědobému zavázat, k nějakým reformám, nějakým systémovým změnám, které prostě budeme muset a současná nebo i budoucí politická reprezentace implementovat. Víme, jak to je u nás těžké se k něčemu zavázat a potom to dodržovat, takže tohle je jako si možnost trošku něco se dohodnout a skutečně to dělat. A mě ještě k té komunikaci nebo absence té komunikace mě překvapilo, že Akademie věd ani třeba Univerzita Karlova k nám se, a tam se na obou, se k nám nic takového nedostalo, že nikdo necítil potřebu teda s námi tyhle ty věci jako s institucema, které jsou poměrně etablované, konzultovat. Taky není jasné, jak to zapadá do těch operačních programů, národního programu reforem. To je samozřejmě problém něco diskutovat, když to tady nemáme. Takže já nemůžu se vyjadřovat k tomu, co někde je, co paní náměstkyně popisovala chviličku vlastně před tou mojí prezentací. Jenom poznámku k těm obcím. Já jsem zastupitelstvu obce. Peníze mají našetřené peníze, aby mohli financovat projekty. Mají dokonce připravené projekty, protože se dotují přípravy projektů. Paní náměstkyně, myslím, zmínila, že se budou dále ještě dotovat. Ale problém je, že není ty peníze na co utratit. No, protože ty dotace je strašně těžký získat, takže jestli se má ještě víc jako, bych řekl, nahustit tato pneumatika, kde na jedné straně spousta projektů připravených peněz, a na druhé straně není na co to utrácet, tak to bude problém. A potom už jenom telegraficky věci, které podle té staré verze si myslím, že by tam měly být a zřejmě tam v té nové nejsou, omlouvám se, pokud tam jsou, neviděl jsem jí, takže nemůžu být přesný. Co mi tam zcela zásadně chybí, je něco, co bych nazval systém národní protipandemické bezpečnosti. Já jsem se snažil do těch slov městnat to, co tím míním. To jsou všechny ty věci, které jsme neměli a které ani po roce vlastně pořádně nemáme vybudované. Jsou to věci od trasování, testování, očkování, sběru, vyhodnocování dat, logistiky, manažerského řízení, veřejného informačního systému, ale v podobě funkčního, rychle spustitelného, který funguje mnohem efektivněji než to, co tady sledujeme celý rok. To je věc, na kterou v Německu intenzivně pracují. A budou to mít příští a přespříští rok. Já mám pocit, že my jsme o tom ještě nezačali ani přemýšlet. No? A pak, když zjišťovat, že nám ujel vlak, tak nebudeme mít peníze, protože to nebudeme mít naplánovaný v národní plánu obnovy. Zdravotnický výzkum, mám takovou poznámku, tam jsou, jestli jsem dobře rozuměl, peníze teda na zdravotnický výzkum, český zdravotnický výzkum základní, na kterém stojí samozřejmě ta nadstavba toho aplikovaného, není dobrý. Není dobrý, ale není to prosím kvůli tomu, že nebyla infrastruktura, že by nebyly baráky a že by nebyly zařízení. Je to proto, že máme špatně nastavený motivační systém a nemáme lidi. Prostě ty lidi, kteří by dělali výzkum, prostě dělají tu medicínu jako ve smyslu lékaři a dělají výzkum skutečně jen okrajově, prostě, protože ten motivační systém není nastavený. A lidské zdroje, vzdělávání, dozdělávání, rekvalifikace, už se blížím ke konci, Davide. Víme, že všechny diskuse skoro vedou k lidským zdrojům a vedou ke konci k pedagogickým fakultám a prostě k těm, tam, kde se připravují učitelé. Já tam nic zásadního, co by změnilo ten status quo, který tu už máme strašně dlouho, změnilo a byla to velká příležitost nastartovat změnu. Reforma učilišť, celého učňovského vzdělávání, víme, jak obrovský problém to je. Systém finanční podpory studia na vysokých školách. Máme předpotopní zastaralý systém, který bylo možno vytvořit. Dokonce bych řekl i s tou půjčkou nakonec, kdybychom si ji chtěli vzít, aby jsme ji mohli vytvořit.
Já už skončím rekvalifikace, spousta lidí už začíná sama z cestovní ruchu, prostě zjistili, že v dlouhém období to nebude prostě dobrý job pro ně a už se začínali rekvalifikovat, ale bez té státní podpory řada lidí bude čekat s rekvalifikací, až prostě bude pozdě. Takže já to teď utnu bez nějakého závěru, jenom snad s tím, že doufám, že na konci tam bude skutečně ten národní program, ne teda nějaký polosoukromý program. Děkuji moc, zase zasumáš několika bodů, které jsou pro tebe stěžejní, a o poslední úvodní slovo poprosím Martu Smolíkovou, ředitelku Otevřené společnosti. Dobrý den, já vás zdravím, jsem velice ráda za toto pozvání i tu možnost. Já bych nejprve tady zmínila to, že vlastně konzultace a zapojení neziskového sektoru jako stakeholderů je jednou také z požadavků Evropské komise. A tady bohužel musím být tedy velmi kritická. My jako organizace jsme členy různých dalších sítí, protože se zabýváme jak rovnými příležitostmi žen a mužů, tak pro romskou politikou a dalšími tématy. A vlastně v rámci těch našich sítí zjišťujeme, nebo jsme se snažili i od podzima nějakým způsobem vstoupit do těch jednání, získat informace. A bohužel teď se nám to začíná dařit teprve v posledních týdnech trošku, že jsme jednak, děkuji paní náměstkyni Jirotkové, že nás přijala, ale že i tedy jsme se konečně třeba teď začátkem března dostali k podrobnějšímu rozpisu komponenty, která se týká kulturních kreativních průmyslů, protože jedna z těch mých činností a zapojení je také v sítích kulturních. To považuji teda za jako velice smutné, protože ten plán byl připravován vlastně od loňského léta. My jsme se dopisy obraceli jak na premiéra, tak na členy vlády v těch jednotlivých tématech. A musím říct, že jako ta vstřícnost nebo vůbec ochota jakkoliv jednat, přizvat nás, poskytnout informace nebyla. Já jsem tady zmínila ten rozvoj kulturního kreativního odvětví. My jsme velice rádi, že je to zařazeno do té komponenty digitalizace a je to něco, co vlastně ten plán přináší nového. Český stát se vlastně tomuto odvětví doposud nějak zvlášť nevěnoval. Je to odvětví, které má obrovský potenciál. Bohužel tedy je velice silně také zasažen covidem. Bylo to vlastně první oblast, která byla zavřena, pravděpodobně bude otevírána jako poslední a považujeme to za velmi důležité, aby tato část byla podpořena. Bohužel tedy nevíme do dneška, v jakém to je pořádně vztahu vůči tomu finálnímu národnímu plánu obnovy, protože se bude krátit a těch požadavků je hodně. My jsme trošku měli takový problém, že nebylo vyslyšeny naše urgence na reformu nebo transformaci Státního fondu kultury, který by potom do budoucna třeba mohl poskytovat i lépe půjčky, podporovat umělce, což jsou jádrem vlastně celého toho odvětví. Ale to jsou víceméně detaily, které můžeme, doufám, ještě řešit. Na podporu té kulturní a kreativní části vznikla i iniciativa za kreativní Česko, kterou podepsalo na 350 lidí, včetně lidí z veřejné správy, z krajů. Takže je to považováno za něco velice důležitého. Dál bych chtěla zmínit oblast sociální integrace a sice investice do lidí. To je něco, kde ten národní plán velice pokulhává. My jsme se snažili z těch našich oblastí jednat s MŠMT, MPSV. V podstatě nám bylo říkáno, že jako ty požadavky, které mají, nejsou schopni ani obhájit vůči tedy tomu celkovému plánu, vůči Ministerstvu průmyslu a obchodu, s tím, že co nás zajímá, tak je samozřejmě to zohlednění ohrožených skupin, včetně Romů, kde, jak nám také bylo řečeno, nic zvláštního se proto nedělá. Přesto víme, že Evropská komise na tu integraci Romů velice dbá. Je tady jako opravdu celkem funkční skupina lidí, kteří se podíleli na té nové strategii integrace Romů a byli bychom rádi, kdyby aspoň ta debata a argumenty nějakým způsobem, proč to třeba nezařadit do plánu obnovy, ale někam jinam byly tedy vlastně nějak komunikovány. Já se omlouvám,
jestli další, tak můžu je poprosit ta... jenom o už krátké shrnutí. Ano, to bude krátký. Tak je ta zelená transformace, která je často právě ve vyloučených lokalitách. Tam nepostačuje pouze rekvalifikace. To bude muset být asi navázáno na další vlastně plán sociální transformace, který chybí v tomto smyslu. A ta poslední moje poznámka je právě k rovnosti žen a mužů, což je tedy průřezový požadavek Gender Impact Assessment Evropské komise. A my jsme prostřednictvím úřadu vlády odboru žen rovnosti podávali připomínky a nedostali jsme žádnou zprávu, zda byly zapracovány, pokud jsem měla možnost zjistit, tak zapracovány nebyly a velice rádi bychom tedy, aby k tomuto bylo přihlíženo, protože to je jedna z velice důležitých věcí, aby ten plán také nějakým způsobem k rovnosti přispěl. Takže to jsou mé poznámky a doufám, že brzo se dozvíme nějaké aspoň části toho plánu zveřejněný, aby jsme je mohli lépe připomínkovat. Děkuji moc. Úvodní slov byla celá spousta, ale myslím, že to pokrylo vlastně celou tu širokou škálu námitek, které vůči Národnímu plánu obnovy jsou. Nyní prosím paní náměstkyni Jirotkou, která si určitě dělala poznámky, tak aby se vyjádřila aspoň k těm věcem, které považuje ze svého pohledu za nejdůležitější. Já možná, jestli mohu na úvod se jenom zeptat, ta kritika té komunikace byla jako častá, teď už s tím asi nic nenaděláme. Ten rozdíl mezi původním plánem a tím, co v současnosti doděláváte, tak bude asi výrazný a z toho vyplývalo spousta nedorozumění. Možná jenom pozitivně se chci zeptat, vylepší se to nejenom tím, že spustíte microsite, ale i tím, že nějakým způsobem už tedy definován ten řídící výbor, kam, jak chápu, budou začleněni třeba i sociální partneři a další aktéři, tak jestli mohu toto jako úvodní otázku a pak prosím reagujte podle svého na ostatní řečníky. Prosím. Dobře, děkuji moc. Tak vážené dámy, vážení pánové, já nevím, jestli jste někdo počítali vlastně ty oblasti, které tady zazněly a do kterých by měl investovat Národní plán obnovy. Já jsem to nepočítala, ale je to taková škála věcí. A mě někdo kritizoval včera na Twitteru, že jsem mluvila o prioritách, několika prioritách, že priorita má být jedna. To prostě nelze pokrýt. My se snažíme z jednoho balíku 171 miliard zalepit jednou záplatou spoustu děr, kterou máme v pneumatice. Řekněme, když to prostě obrazně nějak popíšu. To se nedá udělat. My respektujeme a snažíme se respektovat požadavky Evropské komise, snažíme se respektovat potřeby, které Česká republika má, ale není v silách toho jednoho nástroje, toho jednoho zdroje, aby pokryl všechno. A nebylo by to upřímně řečeno ani správné, protože v tom případě bychom pocukrovali všechny oblasti a nebyli bychom, i tak mám pocit, že někdy dáváme ty alokace malé, víc malých na spoustu větších věcí a zdaleka nepokrýváme to, co tady všechno padlo. Takhle se k tomu Národnímu plánu obnovy opravdu přistoupit nedá. To, že se jmenuje Národní plán obnovy, to je hezké, ale není to úplně asi to, co by Národní plán obnovy nebo Marshallův plán, který tady zaznělo, měl obsahovat a jakou by měl mít alokaci. To jméno nespočívá v tom, jakým způsobem s tím nástrojem můžeme pracovat. Velice ráda bych byla, stejně jako někteří řečníci, abychom měli jedno zadání a věděli, do čeho všeho chceme a potřebujeme investovat, což se teda možno říct v tom minulém roce během toho, v podstatě týden za týdnem se to měnilo, ta situace, ta koronavirová krize nám do toho výrazně zasáhla, takže to, že jsme v létě ještě neřešili problematiku cestovního ruchu, protože jsme doufali, že podzimní vlna už nepřijde, tak to samozřejmě nyní se jeví jako špatný přístup, ale kdo to mohl vědět, že? Někdo to možná věděl, já nevím, když si říkal pan docent Maďar, že se máme řídit, když doporučujeme veletrhům a výstavám, kdy mají začít se svým fungováním, nebo kdy můžou očekávat své fungování, že máme postupovat jako papež, který si všechny svoje akce přesunul na rok 2022.
asi má lepší informace než všichni ostatní, papež předpokládám, kdo jiný by je měl mít, ale tak to bohužel nebylo. A my jsme tedy pracovali s tím, co jsme měli. Navázali jsme na ty strategické úvahy a teze, které byly v hospodářské strategii a s ohledem na to, kolik času na to je. A když to porovnáte s přípravou programovacího období, jakéhokoliv operačního programu, kolik vlastně let to trvá, jaké to má standardně zpoždění, tak myslím, že za tu krátkou dobu jsme odpracovali s kolegy z rezortů, kteří samozřejmě na tom intenzivně pracovali a kteří by tady měli být, aby mohli hájit své komponenty. Určitě by je možná hájili některé systematičtěji a ve větším detailu. Tak na tom odpracovali velkou práci. I s ohledem na to, že ten nástroj opravdu je nový a že nás nutí, a je to dobře, že nás nutí, abychom si nastavili konkrétní milníky a cíle. Otevřená diskuze. Já na jednu stranu si myslím, že jsme poměrně hodně diskutovali a seděli jsme řadu čtvrtků každé dopoledne, a omlouvám se těm, kteří pozváni nebyli, i se 100 lidmi na jednom fóru, kteří diskutovali a poslouchali samozřejmě ty jednotlivé verze, které nebo ten obsah toho Národního plánu obnovy, který prezentovali ti jednotliví gesční náměstci ústně, většinou, ale také na nějaké prezentaci, protože nebylo v jejich silách, aby produkovali jednu verzi za druhou každý měsíc, tak aby byla k dispozici někde na internetu. Stále ještě pracujeme v tomto týdnu s různou škálou tabulek. Tohle jsou milníky a cíle toho Národního plánu obnovy. Zdaleka nejsou poslední. Kdybychom toto zveřejnili, obávám se, že jednak by bylo mnohem možná méně kritiků a na druhé straně by bylo mnohem více kritiků, jak se ukázalo i v tom Senátu například, který tady byl zmíněn, tak tím, že jsme poslali a chtěli jsme být otevření a poslali jsme tu syrovou verzi toho Národního plánu obnovy, těch jednotlivých komponent, tak to spíš vyvolalo víc otazníků, víc diskuzí, víc kritiky a ve finále to nemyslím si, že bylo úplně ku prospěchu věci. Takže my teď samozřejmě jsme připraveni dále diskutovat, ne začít diskutovat, ale dále diskutovat. Proběhne klasické meziresortní řízení. Každý z těch gesčních útvarů, z těch sekcí, respektive z těch náměstků, kteří pracují na svých cílech, to nedělají pro sebe. Oni to dělají opravdu pro tu komunitu, pro tu svoji gesci, kterou mají a vždycky to je s nějakým dopadem, věřím, že pozitivním na Českou republiku a na její rozvoj. Samozřejmě můžeme diskutovat o tom, co má být, kde má být víc a kde má být míň. Já samozřejmě tady velmi respektuju přístup podnikatelů, i když tam je potřeba si říct, že jsou peníze, které jdou přímo pro podnikatele a jsou peníze, které nepřímo ovlivňují jejich fungování. Myslím si, že bychom měli mnohem víc práce a možná i trochu financí, ale tady je to spíš o té práci, se podívat na to, jak funguje podnikatelské prostředí, jak vlastně stát připravuje tu, a to je to, na čem s kolegy tady pracujeme, abychom se pokusili snížit byrokracii, zjednodušit systémy. Samozřejmě to souvisí s tou digitalizací, která je nutná. Co se snažím říct je, že pro podnikatele v tom Národním plánu obnovy přímo je nějaká část prostředků, která teď, neberte mě za slovo, podívám se tady na graf, který tu mám, je odhadována se na 18%, ale nepřímo tam jde dalších 54%. A jsou to věci, které se prostě vztahují k tomu prostředí, vztahují se i k tomu vzdělávání, vztahují se ostatně i k samozřejmě energetickým účinnostem a všem těmhle těm aspektům, k dobíjecím stanicím pro elektromobilitu a dalším věcem. Takže tam je potřeba se na to podívat i z pohledu toho celkového systému a toho, jaký důsledek, jaký dopad pozitivní to bude mít. I na tom Senátu, nebo jedna věc je to, že samozřejmě každý se na to dívá svou optikou, každý má své priority a chtěl by je vtěsnat do toho Národního plánu obnovy, což není možné, ale zároveň často, a to jste možná si taky všimli, jak jste hovořili mezi sebou, jste v konfliktu ve smyslu toho, že jedna priorita jde proti druhé, protože logicky někdo preferuje environmentální problémy. Paní náměstkyně, já se omlouvám, že vám do toho skáču, ale právě tohle bych se rád dozeptal, jak ty nevyhnutelné konflikty a ty zbuzené obrovské mnohamiliardové očekávání vlastně nějakým způsobem chcete sekat do nějakého trichtýře vlastně v horizontu několika týdnů. Proto jsem se ptal třeba na ten řídící orgán, nebo jakým způsobem bude fungovat to
teď to mezirezortní připomínkové řízení, protože skutečně Dan Minich zmíní výzkum, paní Smolíková zmíní kulturu, zástupci zaměstnavatelů zmíní biznis, pan Středula zmíní sociální věci. Tak jakým způsobem vlastně to nevyhnutelné neuspokojení mnoha zúčastněných chcete nyní vyřešit? Tak jestli je možné na to nějakým způsobem odpovědět? No určitě je neuspokojíme. To vám jako můžu říct úplně na rovinu. Mě to řekl, myslím, že to byl finský velvyslanec v České republice hned v srpnu, když zjistil, když se mu z nějaké diskuze vyplynulo, že mám na starosti přípravu, respektive koordinaci přípravy, pojďme si to otevřeně říct, připravují to ty jednotlivé rezorty a my jim v tom trošičku děláme pořádek, řekněme. Tak vy máte velmi nevděčnou roli, protože nikdo nebude na konci spokojen. Prostě nebude. Tak to je, to si musíme říct a je to vidět tady z těchto diskuzí. A to, co my se snažíme udělat, je vytáhnout z těch věcí, které tady padly a padaly na těch diskuzí, relevantní záležitosti, tak aby byly i v souladu s tím, co po nás chce Evropská komise, aby byly s tím v souladu s tím, co potřebuje Česká republika a samozřejmě vědomím toho, že nebude prostě pokryto všechno, co je potřeba pokrýt. Mezirezortní řízení bude standardní, my budeme mít na konci tohoto týdne, věřím, už od všech vlastníků, byť stále ještě pilují, dořešují costing, neboli ty náklady, které s tím souvisí, dořešují milníky, tak budeme mít k dispozici konsolidované verze těch jejich komponent. Už pravděpodobně i v té ořezané variantě, to znamená bez těch nadpožadavků, budeme předkládat to diskuzím, řekněme koaličním, v příštím týdnu, tak aby se na tom dohodli členové vlády ještě předtím, nebo aby tam nějaká dohoda ještě předtím, než to dojde na vládu, někdy v polovině dubna asi. A tím aktuálně hlavním řídícím výborem, respektive tím, kdo o tom bude nějakým způsobem hlasovat, bude samozřejmě pak ve svém důsledku vláda, než to půjde na Evropskou komisi. To neznamená, že ten mezirezort nezohledníme, to neznamená, že nezohledníme například usnesení Senátu, který k tomu bude jednat na plénu příští týden. Takže tyhle ty všechny věci, je to složitá záležitost, ale pokusíme se co nejméně lidí neuspokojit. Dobře, děkuji. V této chvíli bych možná poprosil ještě o vyjádření k jedné velmi jako praktické věci paní Žákovou, protože ta podle mě to bude vědět nejlépe. A to vlastně souvislost těch jednotlivých nástrojů financování, o kterých již mluvila. Protože máme, paní náměstkyně mluví o grantech, ale tady v chatu vidím, že ekonomové a další zúčastnění připomínají ještě ty levné, nebo říkám levné půjčky, ale samozřejmě i to je na debatu. A pak máme klasické nástroje, jako jsou operační programy. To se dotýká obcí, zmínila to paní Vladyková, zmínil to Daniel Minich, jakým způsobem to bude na sebe navazovat, ale vlastně se to dotýká i spousta dalších odvětví, jakým způsobem si budou moct sáhnout do toho Národního fondu obnovy a nějakým způsobem z toho doplnit ty stávající finanční toky, se kterými už umí pracovat. Tak já chápu, že to vlastně jako přináleží české vládě, ale myslím si, že vy můžete říct ten rámec, jakým způsobem k tomu Evropská komise bude přistupovat. Děkuji za otázku. Tak jak jste zmínil, těch zdrojů tady bude celá řada. Vedle toho Národního plánu obnovy budou standardní operační programy, bude tady React-EU, což je taková prodloužená ruka koheze vlastně v rámci IROPu. Budou tady fond spravedlivé transformace, který bude k dispozici pro transformaci uhelných regionů. Modernizační fond na podporu transformace energetiky. Těch zdrojů bude hodně a skutečně, jak jste řekli, je to na národní úrovni, jakým způsobem vlastně tu matici pro doplňkovost jednotlivých těchto zdrojů vytvoří. No, toto není na Evropské komisi. Pro nás, co je důležité, je skutečně hlídat, aby se některé záležitosti nefinancovaly dvakrát v rámci dvou různých programů. Proto my jako Evropská komise doporučujeme, aby už v těch programech bylo jasně vymezeny oblasti, které půjdou z jednoho zdroje, které půjdou z druhého zdroje. No, já nevím, například... Těžko říkat teďka příklad, když se vlastně nebavíme o tom obsahu, ale dobře, řekněme, přeci jenom příklad. Jesle,
financovány z Národního plánu obnovy, školky financovány z operačních programů. Například, jo, je tam vymezení to věkové do 3 let z Národního plánu obnovy na 3 roky z jiných zdrojů. Například, aby bylo jasnější to vymezení. Děkuji moc za tu konkretizaci. Pro mě je to teď jako velmi těžká role, protože každý zmínil vlastně asi třeba tak 10 věcí většinou s otázkou na paní náměstkyni a tady děkuji za všechny připomínky, které se objevují v chatu. Většinou jsou velmi konkrétní a já nevím, jestli zdvihat nyní jednotlivá konkrétní témata. Možná i otázka, která mě hodně zaujala, je jedna z posledních a cituji, lze stručně shrnout, jak na tom bude Česká republika z hlediska dopadu na ekonomiku a společnost v roce 2026 díky NPO. Jaká je vlastně mise tohoto nástroje? Tak obecně jsme to možná řekli, ale já si myslím, že kdo chce, ať se prosím přihlásí v té oblasti, ve které se pohybuje, kam by se rád posunul v té své oblasti díky tomu, že naplno využije NPO. Tak možná se nejdřív obrátím na zástupce biznesu. Tak jestli pan Hanák nebo pan Dlouhý, kterého mezi tím zastoupila Karin Kubelková, kterou mezi námi vítám, se k tomu chtějí vyjádřit, jak vlastně biznisu by NPO mohl pomoct. Chápu, že je to velká otázka, ale pár bodů. Tak já jsem říkal ve svém vystoupení, samozřejmě pro nás ten restart ekonomiky a ty dopady do těch 6 pilířů, my jsme je přesně vymezili. Někdo tady říkal, my programy máme, my je máme nachystané, na rozdíl od státu, který je v bídné situaci, svojí vinou, správně to kolega Minik řekl, zbabraná daňový balíček pana premiéra, ministryně financí, obrovská ztráta peněz, ale my budeme schopni se spolufinancovat, jak to bylo řečeno, těch 13% a 87% dostanete, až to budete mít. Řadu projektů máme. V některých oblastech je extrémní přebytek projektu, jako je věda, výzkum, inovace, takže ta čistá mobilita, sám za vlastní rodinnou firmu můžu říct, že samozřejmě i já do toho půjdu, takže my to konzultujeme, svoje posílal jsem paní náměstkyni dopis už 2x, myslím, tento týden, takže my jsme v kontaktu, já svoje připomínky říkám nahlas a posílám jej písemně pro jistotu i premiérovi, aby trochu měl přehled, co se u nás v hledě děje. Děkuji. Děkuji, vítám mezi náma Karin, zdravím tě. Poprosím jenom v krátkosti, připojila ses nyní k debatě, nebo respektive už chvilku posloucháš, je nějaká představa, jakým způsobem biznis by co nejlépe měl využít vlastně, nebo si sáhnout na ty prostředky z NPO, tvoje představa, nebo představa instituce, kterou reprezentuješ? Zásadní určitě je. Aby celý ten systém byl pro podnikatele přehledný, srozumitelný, tak aby dokázali dobře plánovat, aby si dokázali rozvrhnout, kdy na co peníze použít, to v současnosti bohužel není a je to předmětem diskuzí, které vedeme s Ministerstvem průmyslu a obchodu. Tak to je určitě pro biznis klíčové, aby dokázali vůbec ty peníze využít. Takže ze strany MPO rozhodně po tom, co se, nebo souběžně s tím, co se bude dokončovat ten národní plán obnovy, tak informační kampaně, podporu právě informovanosti podnikatelů a možnosti, jak dále ty peníze využívat. To určitě tam je obrovský prostor, který je třeba zaplnit, protože i se byl lépe jakoby napsaný ten plán pořád nezaručí to, že bude nějaký zájem o ty konkrétní výzvy, které vypsané budou. Tak je to ve velmi krátkém čase, budou moct ty podnikatele čerpat a projekty potřebují být připraveny, jako řada z nich třeba připravená jakoby je třeba v šuplíku, ale u těch menších firm především, tak ta příprava těch projektů prostě vyžaduje čas, případně najmutí nějakých externích kapacit na přípravu těch projektů. A samozřejmě čím dříve budeme vědět, jak na tom jsme a od kdy se spustí, kdy budou vypsané první výzvy a na jaké téma budou, tak samozřejmě tím lépe. To je zvětšuje to tu jistotu toho prostředí a tu šanci, že peníze firmy budou skutečně čerpat, že skutečně o ně budou mít zájem. I ty menší.
Děkuji, já taky připomínám ten logický zájem všech partnerů nějakým způsobem být v tom řídícím orgánu, protože nejde skutečně jenom o ten design toho prvotního plánu, ale jakým způsobem pak prostřednictvím výzev bude do toho roku 2026 fungovat. Ještě vidím, že tady ručičku dala nahoru, teď myslím ručičku, tak se tomu říká tomu nástroji tady dole v Zoomu, paní Vladyková, tak prosím vlastně o ty vaše cíle, které vy si představujete, že třeba dosáhnete nebo dosáhnou města a obce v roce 2026. My to vnímáme naprosto jednoduše. Já jsem se hlásila ještě před touto otázkou. Já bych i k tomu vlastně celkově reagovala, že bude spoustu neuspokojených nebo nešťastných. My už od počátku, už dlouhou dobu řešíme, aby vlastně ten stát, oni už mý předřečníci o tom diskutovali, řekl, kam kráčí, jaký chce opravdu, on od toho vidí cíl a pak my si tam každý najdeme svoji roli, protože každý z těch partnerů, kteří zde momentálně komunikují a diskutují, mají úplně ten stejný cíl, aby se v naší zemi žilo dobře. Takže pokud se řekne, že náš stát vidíme v roce 26, že bude mít desetinásobný HDP, než má v tomto roce, a bude to standardní řízení od celku k detailu, kdy tedy toto je náš hlavní cíl a chceme toho dosáhnout určitými pilíři a já budu hovořit za města a obce, tak my říkáme ano a naše parketa je v této oblasti a my proto, aby ty cíle té oblasti byly maximálně naplněny a splnili jsme ten celek jako ten puzzle efekt, a aby to ve vhodný okamžik zacvaklo, tak k tomu potřebujeme to, co jsem psala do chatu. Vědět jasný cíl. Myslím, že o tom mluvil i pan Středula, i pan předseda, ředitel, ne, prezident Hanák a všichni ostatní mý předřečníci. Česko, kam kráčíš, jaký máš hlavní cíl, co tím chceš plnit, máme teď možnost mít peníze navíc, Národní plán obnovy, s tím jsme nepočítali a co bude nejefektivnější z toho Národního plánu obnovy vlastně přidat jako přidanou hodnotu k těm ostatním finančním zdrojům, s kterými jsme nějakým způsobem počítali a města a obce, my máme tuto roli a tuto roli chceme absolutně excelentně odehrát ve prospěch celého celku i našich občanů i se synergickými efekty vůči všem ostatním nevládkám, vůči průmyslu, protože my jsme významným veřejným zadavatelem a my dokážeme zadávat samozřejmě zakázky i našim podnikatelům. Takže my se tak jako prolínáme tematicky. Ale to je to, proč od počátku všichni voláme celkovou matici, stanovení cílů, stanovení alokací, stanovení podmínek a my pak napneme veškeré síly k tomu, abychom je naplnili. Druhá velmi důležitá věc je, že probíhala diskuze. Diskuze, pokud nejsou její výsledky zapracovány a nejsou zohledněny, tak jsme si hezky popovídali, ale je to za nás úplně o ničem. Ano, pokud to nebude zohledněno a nebude to v souladu zapadat a nebude to plnit pak ty výsledky té diskuze, ty synergické efekty, tak je to zase o ničem. Takže my opravdu potřebujeme smysluplný dokument, celkový dokument a v něm znát přesně naší roli, naše místo, jak můžeme maximálně efektivně pomoci tomu naplnění. Pardon, že vás v této chvíli... neradi dopadli, jako že jsme připomínkovali jiné projekty, pak se tam dají kabiny, ty vypadnou a je to vlastně o ničem. Hmm. A pak je to zklamání, pak je ta frustrace. Se omlouvám, já myslím, že paní náměstkyně už tady té kritiky slyšela dost a věřím, že už měla i toho celé dopoledne v Senátu také dost. Tak jenom já ještě musím dát prostor minimálně panu předsedovi od Českomoravské konfederace odborových svazů, který už se zde hlásí, vystoupili v druhém kole zaměstnavatele, tak musí i reprezentant zaměstnanců. Prosím. Moc děkuju. Ta situace je ale daleko vážnější. Já mám pocit, že jsme neuvěřitelně naivní. Jestliže tento dokument půjde do vnějšího připomínkového řízení, tak co se stane? Politická reprezentace zavelí, politická reprezentace určí a může si myslet partner úplně, co chce. Může se dokonce stavit na hlavu, mít správný názor nebo nesprávný, to je teď jedno, ale on bude rozhodnout ne podle toho, co máme pocit, že je správné, ale podle toho, když někdo politicky rozhodne. A to rozhodne. A jestli chceme vědět, co tady Česká republika chceme, my jsme se přece zavázali k několika důležitým věcem. Například k tomu, že v roce 2050 tady budeme mít bezuhlíkovou ekonomiku. Přibližně první náklad se hovoří o 4,5 bilionu korun. A my si mezi tím těch 4,5 bilionu vylijeme ze státního rozpočtu, abychom je neměli.
A teď se divíme, že na to ty diskuze, které tady jsou vedeny, a já moc děkuju za ty poznámky, ty jsou ale výsledkem toho, že stát vůbec nekomunikuje s vlastními občany, co vlastně chce a kam to chce dotáhnout. My nemáme žádnou vizi, my nevíme, kam směřujeme, my netušíme, jakou chceme Českou republiku za 10, za 15 let. My jsme přijali strategii udržitelného rozvoje, ale bylo by docela zajímavé udělat takovou malou zkoušku členů vlády, kdo ji aspoň viděl nebo ví, kde ji má najít. Já se omlouvám, že jsem takový možná až trošku podrážděný, ale to je realita. Taková je Česká republika. Proto je ten chaos. Proto tady chceme aspoň v tom chaosu trošku nápravy, a to je to, že alespoň u toho 1 bilionu korun chceme vidět, jestli tam se ty věci aspoň někde podporují, nebo naopak, co nám chybí, abychom to doplnili. A samozřejmě chybí ještě zdroje ze státního rozpočtu, to jsou nemalé zdroje. Takže my procházíme neuvěřitelným zmatkem. Podnikatele neví, kam směřuje Česká republika. Pan Hanák si řekne, že bude stavět AI centrum pro modální dopravu třeba v Prostějově, když tam má své sídlo, ale on neví, jestli tam bude mít vysokorychlostní internet 100 giga plus, protože stát už teď 14 miliard promarnil a nemá to. A do toho neví, jestli stát bude schopen zabezpečit dostatečnou síť v souvislosti se cyber security, protože teď, když jsme tady měli pandemii, tak výsledkem pandemie bylo, že nám napadly několik nemocnic a my jsme tomu neuměli ani zabránit pořádně. Ale ve veřejných subjektech. Ještě jednu poznámku. Toto je přece ten úhelný kámen té naší neschopnosti řídit ty procesy. A potom ty lidé mají naprostou pravdu, že to kritizují. Jedni chtějí to, druzí to, ale to je jenom proto, že to s nima nikdo nekomunikuje a nikdo jim to nevysvětluje a nikdo nedává relevantní odpovědi. Děkuji, já nemyslím, že můžu doplnit jednou zjišťovací otázkou. Předpokládám, že když slyším tu skepsi vůči tomu politickému vlastně přístupu k věci, což nejde za paní náměstkyní, ale ještě asi do vyšších pater, jestli dobře chápu, tak také asi máte zájem být vlastně co nejblíže tomu řídícímu orgánu, který nějakým způsobem pak bude dozorovat ty jednotlivé výzvy. Chápu to dobře? Ano, je to tak, a ten návrh na to, aby ten řídící orgán vznikl od sociálních partnerů, prosím, to nevznikl od státu, právě protože se obáváme toho budoucího řízení. Děkuji. Já děkuji za všechny dotazy, připomínky, které jsou v chatu. Jejich opravdu hodně, reagují tady velmi důležití lidé, jenom abyste věděli, jaká je ta všeho chuť, co koho zajímá. Sociální věci, marginalizované skupiny, boj proti sociálnímu vyloučení, inkluzivní vzdělávání, jakým způsobem se bude podporovat kulturní průmysl. Spousta dotazů směřuje k tomu, co tady zmiňovala paní Marta Smolíková, a je tady velká podpora pro to, jakým způsobem se vypořádáme s Green Dealem, s udržitelností vlastně toho, co skončí v roce 2026. Skutečně asi tady není prostor všechny dotazy položit. Já navrhuju a poprosím vlastně organizátory, jestli by ty jednotlivé dotazy mohly být pak směřovány na jednotlivé respondenty, a třeba pokud budou mít chvilku, tak na ně určitě rádi a kvalifikovaně odpoví. Mě zaujal jeden dotaz, který si myslím, že je zajímavý a důležitý, a to je dotaz ekonomky Heleny Horské. Jakým způsobem by z pohledu vlastně Evropské komise měla vypadat ta diskuze, ta veřejná konzultace, abychom skutečně nedopadli s tím národním plánem obnovy někdy tak v dubnu, to bude posláno, tak dejme tomu v květnu, v červnu, jak sedláci u Chlumce. Já myslím, že je to velmi jako relevantní a aktuální otázka, takže poprosím paní Žákovou, jestli se k tomu může vyjádřit. Děkuji za dotaz. Tak Evropská komise rozhodně nepředepisuje a nemůže předepsat žádnému členskému státu, jak by měla vypadat vnitrostátní konzultace toho národního plánu. Jak jsem říkala na začátku v té úvodní prezentaci, Evropská komise, vlastně ne Evropská komise, to nařízení, které bylo schváleno všemi členskými státy, vyzývá tedy členské státy, aby zapojili všechny relevantní aktéry do diskuse o národních plánech obnovy podle jejich vlastně právního rámce. A to se samozřejmě liší v každé zemi. Někde je to dáno územním uspořádáním. U federálních států samozřejmě hrajou mnohem
větší roli regiony. Liší se to podle síly, role, postavení sociálních partnerů. Také je to různé v jednotlivých členských státech. I zapojení parlamentu je různé. V některých zemích se dává ten plán obnovy jenom pro informaci, někde probíhá konzultace, někde proběhlo veřejné projednávání v parlamentu, například ve Slovinsku a na Slovensku, veřejné projednávání v parlamentu přenášené televizí. V Polsku například plán obnovy má být schválen výborem pro evropské záležitosti parlamentu. Takže velice se to liší. Liší se i přístup států ke zveřejňování plánu obnovy. To byl taky jeden z těch bodů kritiky. Ve většině zemí není ten plán zveřejněn, takže vlastně v tomhle Česká republika není výjimkou. Ale jsou země, kde je zveřejněna nějaká základní kostra, nebo je zveřejněn tedy i celý plán, například Bulharsko, Portugalsko nebo Rumunsko. No takže ta praxe se liší a opravdu jak ze strany Evropské komise neuslyšíte nějaký konkrétní jeden recept, jak by to mělo probíhat. Nicméně, jak jsem říkala, každý členský stát by měl do svého plánu v jedné té kapitolce popsat, jakým způsobem byli všichni relevantní aktéři konzultováni a jak byly jejich připomínky zohledněny. Děkuji za vysvětlení. Skutečně je nutné asi připomenout, že Česko není jediným státem, kde skutečně ty debaty jsou líté. Nechci připomínat Itálii, kde kvůli tomu se měnila vláda. Tady asi možná je ten problém, že skutečně od toho očekávání, které vzbudil ten podzimní návrh, jsme se dostali trošku někam jinam a můžu připomenout jenom svoji novinářskou zkušenost, že skutečně vyznat se v těch jednotlivých verzích není vůbec jednoduché. V této chvíli bych možná poprosil paní náměstkyni, já nechci na vás směřovat ty jednotlivé dílčí dotazy, ale jestli k některým z těch věcí se chcete vyjádřit, tak teď je asi ideální prostor, tak jestli jste si dělala poznámky k nějakým těm dalším dotazům, tak prosím nyní. Určitě. Děkuju moc. Já té debatě rozumím a zkusím zareagovat zase na některé ty věci a aspoň část třeba zodpovědět anebo nějakým způsobem vysvětlit. Co se týče matice, to tady padlo. Myslím, že i stakeholders, se kterými jsme to řešili, tak věděli, že jsme se snažili z pozice Ministerstva průmyslu a obchodu, které má na starosti jeden ten zdroj v tuto chvíli, když pominu operační program, tu matici začít připravovat a měli jsme vlastně už v září několik oblastí, jako čistá mobilita, digitalizace, zmapovánu, jak půjdou zdroje z Národního plánu obnovy, jak a na co konkrétně, protože v rámci digitalizace je toho taky spousta, půjde z modernizačního fondu, z Just Transition fondu, ale pořád se nám to hýbalo, protože žádný ten zdroj nebyl ukotvený a vlastně minulé pondělí teprve vláda se usnesla na tom, jakým způsobem bude ta distribuce mezi jednotlivé operační programy. U modernizačního fondu to bylo o něco málo dřív. To neznamená, že jsme s těmi kolegy, těmi náměstky, kteří to mají na starost, nekomunikovali a že jsme si ty puclíky neskládali, aby nám to sedělo. Ale tu matici nebyl nikdo schopen do toho detailu na vlastně Ministerstvo pro místní rozvoj, které tohle koordinuje, udělalo ty vláčky pomyslné, nebo jak oni tomu říkají, a vlastně poskládalo tu logickou strukturu těch fondů, jak na sebe navazují obsahově, ale ten detail prostě nebyl schopen nikdo udělat, protože na tom nebyla na tom elementární shoda, respektive nebylo to dohodnuto. Půjčky. Půjčky jsou samozřejmě v rámci Národního plánu obnovy, respektive RRF, jsou k dispozici. Národní plán obnovy s ním prozatím nepočítá, s tímto způsobem financování. Z logických důvodů, nebo tak, jak i Ministerstvo financí to prezentuje, jednak nevíme, jaké budou podmínky těch půjček a Česká republika si zatím, držíme si palce, aby to vydrželo, půjčuje na finančních trzích za poměrně dobré peníze a zároveň tento zdroj v rámci RRF bude z pohledu půjček nastaven stejně jako z pohledu grantů. To znamená, bude na něho navázáno stejné množství pravidel a stejný způsob vlastně schvalovacího procesu jako na ty granty. A tohle v tuhle chvíli není to, co by Česká republika chtěla, protože si může půjčit bez podmínek daných tímto rámcem legislativním na finančním trhu sama, na co potřebuje a v jakém horizontu a jakým způsobem to potom využije. Takže proto to neznamená, že, a to jsme avizovali i Evropské komisi, že třeba za rok, za dva, za tři
a teď za 3 už asi moc dlouho, ale za rok, za 2 nepřijdeme a nepožádáme, protože samozřejmě ten Národní plán obnovy sice bude schválen a ten proces schvalovací je složitý, ale bude možné ho znovu otevřít a bude muset se znovu otevřít, protože to, ta finální alokace se ještě bude dopočítávat vlastně podle HDP a podle nezaměstnanosti i v tomto roce, takže ještě příští rok. Ještě není těch 171,4 miliardy úplně definitivně fixních. Padly tady makrodopady, bude muset být i kapitolka v Národním plánu obnovy, kde ty makrodopady budou zpracovány na každou, ne každou, ale řekněme na ty komponenty, které tam jsou, tak aby bylo vidět, co z toho vypadne na konci. Jo, protože ještě stále nemáme fixní a teď už doufám, se příští týden do toho dostaneme do té fáze, kdy bude finální verze, nebo aspoň ta hrubá finální verze, ořezaná o ty nadpožadavky, abychom se dostali na tu částku, tak ve spolupráci s Ministerstvem financí už budeme pracovat na těch makrodopadech, protože to je také podmínkou předložení toho Národního plánu obnovy. Implementace je, řekněme, nejasná, ale na druhé straně se velmi rýsuje, protože všechny ty rezorty buď pojedou s systémem programových schémat, které už jsou zvyklí vlastně realizovat, to znamená, už mají zajeté některé programy, byly tady zmíněny kotlíkové dotace, nová zelená úspora, v rámci našich tady programů samozřejmě pojedeme podobným způsobem, stejně tak zemědělství a další, takže využijí toho, co je k dispozici, budou se samozřejmě snažit ty podmínky zjednodušit, ale tam teda musím upozornit na fakt, že to, jak jsme doufali, že tenhle ten nástroj bude flexibilní, pružný a bude reagovat jednodušším způsobem na ty potřeby, tak bohužel se dostáváme do, řekla bych, skoro opačné situace, protože ono to tady i padlo s těmi prostředky, budou prostě zpěty standardní podmínky, které jsou kladeny na například na strukturální fondy, veřejná podpora, KBER a tyhle ty věci. A zároveň, a to i paní Žáková, myslím, ve své prezentaci zmiňovala, robustní systém kontroly a auditu. To nám prostě Evropská komise neodpustí. Jsou to peníze daňových poplatníků evropských, tudíž i českých, věřím, z nějaké části, ale jsou a je jako správné vlastně s ním takto nakládat, to bez pochyby. Nicméně ten systém to nezjednoduší. My budeme muset postavit auditní kontrolní systém, mechanismus, samozřejmě ideálně na tom, co už tady stojí, ale co se používá ve strukturálních fondech, ale pravděpodobně to nebude dostatečné. Na tom se také pracuje. Čas, my bychom taky potřebovali čas a mít jistotu, jak to bude fungovat právě s ohledem i na tu implementaci. Času máme všichni bohužel na tohle to málo a strategicky uvažovat samozřejmě budeme, a pak, když ta hospodářská strategie se nám podaří dopracovat, byť jsou i názory, že by neměla dovolit by být dodělána, my nějakým způsobem v tom určitě pokročíme a budeme navazovat i na ní, a pak, když bude potřeba potom ten národní plán otevřít, tak bude otevřen. O tom se určitě nedá jinak diskutovat. Co je jasný cíl v rámci inovační strategie, kterou jsem měla na starosti mimo jiné také, nebo mám stále, tak chceme být jednou z nejinovativnějších ekonomik. Jestli to stačí nebo nestačí, je těžko říct. Samozřejmě chceme se mít všichni dobře, chceme se mít lépe. To je jasný cíl, za kterým jdeme, a teď je otázka, jak si poskládáme a co je to důležitější pro to, abychom se měli lépe než třeba jiné věci. Co z té diskuze vlastně smysluplného vznikne ve smyslu tom, že zahrneme ty diskuze nebo ty podněty od jednotlivých stakeholderů do té finální verze toho Národního plánu obnovy, je potřeba si uvědomit, že opravdu to je tak, že pokud my zahrneme jednu smysluplnou věc, tak tím bez pochyby vyřadíme jinou smysluplnou věc. A já chápu tu kritiku třeba na ty dvě komponenty, které vypadly, ale ony už tam opravdu nejsou a pojďme se tady k tomu nevracet, protože tam opravdu nejsou a už je to kritika trošku zbytečná. Pojďme se bavit o tom, co teď bude v té poslední verzi a ještě pár týdnů na tu diskuzi určitě budeme mít. Tak, nařízení, myslím, že jsem si správně vzpomněla, to nařízení Evropské komise, o kterém se bavíme, na základě kterého to stavíme, bylo schváleno 19. února, to je opravdu pár dní. Takže i z tohohle je vidět, že pracujeme s něčím, s materií, která nebyla definitivně zarámovaná. Musím říct, že i z pohledu Evropské komise z těch diskuzí se nám stávalo, že názory Evropské komise a vlastně připomínky se lišily
v říjnu, v listopadu od toho, co máme nyní k dispozici. Takže... Paní náměstkyně, já se omlouvám, chápu, že ty jednotlivé dohady jsou jako zásadní, ale minulost už nezměníme. Jestli mohu na závěr jenom jednu konkrétní otázku, vlastně já už jsem ji položil předtím, vy jste mě z toho trochu utekla, a to je, jak bude fungovat ten řídící orgán a kdo bude vlastně vstupovat do toho ovlivňování, jak budou vypadat ty jednotlivé výzvy. Ono to teď vypadá, že vy zítra dodefinujete prostě ten plán a ten bude až do roku 2026, ale je, pravda je taková, že ty jednotlivé výzvy budou ještě velmi jako různé a slyšela jste, že spoustu z aktérů do toho chce vstupovat s dalšími a dalšími názory. Tak jakým způsobem máte aspoň hrubou představu, že tohle uřídíte? No podobně jako strukturální fondy, nebo respektive nechci říkat podobně, protože úplně teď nevím, jestli nebude kritika, že to funguje špatně nebo to funguje dobře. V každém případě do toho procesu musí být zařazeni všichni ti garanti, to znamená ty jednotlivé rezorty. Oni budou vypisovat výzvy pro své žadatele, oni budou pracovat s těmi projekty. Byla tady zmíněna digitalizace, to je trošičku jiný způsob, tam je zase RVIS a ANAKIT a vládní zmocněnec, takže to bude mít svou platformu hlídací, kontrolní. V každém případě my jsme rádi za ten apel ze strany tripartity, aby byli zahrnuti, protože to bude mít tu kontinuitu, nebo bude větší pravděpodobnost, že ta kontinuita bude zachována, že do toho budou moct sociální hospodářští partneři zasahovat. Takže určitě další stakeholdři, ale nemělo by to být zase nástroj nebo neměla by to být platforma příliš široká, abychom se na něčem usnesli. Podobně jako například monitorovací výbory strukturálních fondů nebo Rada ESIF, nebo jak se jmenuje to těleso, které o tom takto diskutuje, a kam teda, kde se účastní ministři a diskutují s stakeholdry, s partnery z různých oblastí o tom, na co by měly a neměly být strukturální fondy použity. Tak děkuji za přiblížení. Já vím, že ještě mnozí z vás chtějí reagovat. Vidím Michala Bláhu, který si bere hlavu do rukou, tak a další, ale skutečně více času není. Děkuji také všem, kteří se zúčastnili prostřednictvím chatu. Já skutečně bych byl rád, kdyby s organizátory se nám povedlo ty jednotlivé dotazy nebo připomínky nebo výzvy delegovat jednotlivým adresátům, primárně především paní náměstkyni, ale i mnohým dalším. To zprostředkujeme. Děkuji všem zúčastněným. Já chápu, že jsem vám dal strašně málo prostoru, ale to, že jste se potkali takto dohromady, nejenom zástupci tripartity, vlády, Evropské komise, ale i dalších vlastně relevantních aktérů, a mohlo by jich být určitě ještě mnohem více, tak to myslím, že má velkou hodnotu, a za to děkuju Evropské komisi a dalším, kteří tuto debatu pořádali. V této chvíli je to konec debaty s názvem Co podpoří český plán obnovy, a já doufám, že nakonec se ten národní plán obnovy vydaří, protože je to budoucnost nás všech. Děkuji vám moc za účast. Na shledanou, děkujeme. Děkujeme, na shledanou. Na shledanou.